Ahoj, ahoj a vítejte u našeho speciálu po strašácích, protože možná už jste byli na našem kanále, možná jste se podívali na recenzi na strašáky a možná jste si všimli, že mě a Vaška docela hodně se líbily oběma. A proto nám to nedalo a pozvali jsme si tady k nám do našeho virtuálního studia Honzu z Chejbala Zazanir a tímto bych ho pozdravil. Ahoj Honzo. Ahoj Gabo. A mám tady s sebou samozřejmě Vaška, který se mnou byl i na recenzi. Ahoj Vašku. Ahoj, ahoj. Ahoj Vašku. A nedal nám to a rádi bychom teda Honzu trochu vyspovídali, protože jsme si všimli, že na internetu je nějak podezřele málo rozhovorů s ním, teda málo na náš vkus, a tak jsme si řekli, proč nepřihodit další, že jo? A začali bychom asi od těch strašáků, protože strašáci, jak už jsem říkal, mě i Vaškovi se líbili, jestli jste viděli naši recenzi, tak asi i chápete proč. A proto bychom se zeptali Honzi, toho tak přesně jako uhranulo na těch strašácích, že si vybral zrovna ty jako další kousek, který vyšel pod Zanirem. Tak mě na tom úplně nejvíc uhranula asi Kresba. Jako první vlastně to jsem viděl, když jsem si prohlížel katalog Lenátu. Odkud vlastně strašáci de facto přišli, tak bylo prvních pár stran, na kterých je vlastně docela ta masakrální scéna. A ta mě de facto hodně zarazila. Jednak tím, jak byla syrová a barevná, ale hlavně i jakoby, co měla za sebou jakoby pocitově. Že to oproti ostatním komiksům, který třeba člověk čte a jsou nebo mají být, jakoby děsivý, nebo jak bych to řekl, mají vzbuzovat prostě jako, že je to něco odpudivýho nebo to, tak to prostě nedává. A tady jsem prostě viděl, že to je něco úplně jiného, úplně jiný level. A samozřejmě díky tomu, že neumím francouzsky, tak jsem si jako moc nepočet potom, ale řekl jsem si, že jako už jenom kvůli té kresbě, to prostě musím zkusit. Jo, my máme tu obrovskou výhodu, že to pro nás tady bylo pro český trh přeloženo, takže už jsme se dostali k hotovému produktu. A jo, ta kresba bylo něco, co nás rozhodně s Vaškem zaujalo. A on to byl hlavně Vašek, který tam sledoval, že ta kresba už spíš než tu Evropu místy začíná hodně připomínat mangu. Tedy jsou tam vidět jisté velmi výrazné vlivy. Bylo to i něco, co myslíš, že jakože rozhodlo pro ty strašáky, že měli víc zrovna pod Zanirem? Já si myslím, že určitě. Protože není to o tom, že by jsem byl nějak zatížený na vydávání mangy, ale určitě to hrálo svoji roli v tom smyslu, že to nebyla klasická kresba, tak jak si právě řekl, že prostě ty evropský komiksy mají nějakou linku. A tohle se úplně vybočovalo. Ať už tím stylem, že je takový jako rozmazaný v chvílema, takový na to, jak je hrozně tmavý nebo temný ten komiks, tak je hrozně barevný. A tahle ten amalgán mě prostě hrozně uhranul. A samozřejmě i ta práce s těma postavama, jak vypadají, že vypadají furt jako lidi de facto a nejsou nějak přehnaně, jak bych to řekl, u mangy je prostě velký problém v tom, že někdy prostě jsou tam ty oči příliš na sílu. Jo, tam dělají mangu na základě toho, že jo. Přesně tak. Že ta manga má prostě specifika, které jsou samozřejmě super a jako hodí se do ní. Ale do toho evropský komiksu prostě by vypadaly jak... Prostě nehodili by se tam nikdy. Jo? A tady šli jenom tou cestou, aby to tak vypadalo. A to tomu dalo hrozně moc, si myslím. A ono i podle mě za to může tím, že vlastně ten autor, ten ilustrátor, není přímo, jakoby, je to blbý říct, jo, není přímo z Francie, ale je z toho ostrůvku Reunion a je to očividně na první pohled vidět, že je to nějaký mix Aziata, takže má k tomu asi podstatně blíž, než to, co se najde tady u nás na starém kontinentě. Já si jako myslím, že tam je to hodně vidět ten rozdíl mezi tou Evropou, že to vlastně, já jsem to, když jsme se o tom bavili s Gabem v
v té recenzi, nebo jak bych to tak nazval, v tom naší diskuzi právě o strašácích, tak jsem tam hodně vypichoval to, že to vlastně jako jak kdyby mi to připomíná takový přechod mezi právě tou Evropou a mangou, že si to z obojeho bere prostě něco a je to takový jako, bych řekl, pro čtenáři mangy možná trošičku můsteček i k té Evropě a naopak pro čtenáře z Evropy trošičku jako můsteček k té manze. Ale každopádně, jak říkáš, ta kresba je fakt jako úžasná. Nás to fascinovalo. A mě by třeba zajímalo, když je ta kresba takhle jako komplexní, tmavá, je tam spoustu různých, ačkoliv je to podle mě jako ten manga styl, kdy je to spíš ty detaily se tam ubírají, tak, ale i tak jsou tam jako drobnější věci. Jak lehký nebo těžký bylo zpracovat strašáky do češtiny? No, teď asi otázka, na co se ptáš, jestli jako technicky, anebo vyloženě překladově? Můžeš začít technicky a pak se dostaneme k tomu překladu. Technicky s ním byl určitě víc problémů, ne, ale víc jakoby práce, co se týká těch, tomu, čemu říkám, jakoby zvuky, že jo. Protože hromada těch zvuků jsou, tak jak se v běžných komiksech dělají zvuky, tak jsou tam plácnutý způsobem, že dávají o sobě vědět. Jasně, jo, tady prostě nějaký bam, prostě tady někdo vystřelil z pistole a je to tam prostě vidět přes celou stránku. Ale tady, když se jako třeba, já nevím, bodne něčím, nebo prostě se hodí něco, tak je to takový jako podprahový, že prostě je to v těch šedivých barvách, je to tam skoro jenom v jemný tónině těch barev a je tam ten zvuk dodaný. A jenom malej, jo? Že si ho prakticky nemůže člověk ani pořádně všimnout. Takže pro nás byl jako největší problém odhalit ty místa, kde to byl zvuk jako záměrně, anebo to byl jako součást té scény. Takže jsme se dost často vlastně vraceli, pardon, tak jsme se dost často vraceli vlastně v tom komiksu furt jakoby na začátek a furt ho pročítali, protože jsme furt nacházeli jakoby nový stránky, kde jsme na něco zapomněli. A bylo třeba, nebo já jsem si řekl, že by bylo dobrý to nějakým způsobem změnit. Jo? Že jako, jasně, většinu zvuků člověk může jako nechat tak, jak tam jsou. Dnešní čtenář to jako moc asi řešit nebude, ale vlastně, když už jsem zakládal záměr, tak jsem si řekl, že je to nějaká známka, asi ne úplně kvality, ale prostě nějaký jako péče, že některé ty zvuky, které mají třeba nějaký reálný český význam, dejme tomu citoslovce, tak má smysl prostě tam dát a ten člověk má ten pocit, že to je jako kompletně předložený, že to ne, což je třeba rozdíl oproti Shuriketu, kde nám bylo řečeno, že prostě jako nechtějí tohleto udělat. Jo. Jednak protože samozřejmě všechno bylo na jedné vrstvě, hrozně se nám omlouvali, že teda jako je to na jedné vrstvě a že teda jako autorka byla hrozně mladá a že to byl její první projekt a já nevím co si. A my jsme jim říkali, hele, ale tak jako my jsme schopni to prostě vyretušovat a prostě dodat tam ty vlastní zvuky vlastním fontem a to. Ale nakonec jsme se dohodli, že bude nejlepší, když to zachováme, protože si to prostě přeju. Mm-hmm. Takže u těch strašáků tohle třeba oproti cestě meče, která měla, já nevím, za celou knížku dva zvuky, jo, prostě, tak jich měla víc, ale byly tak podprahový, že jsme jako spíš hledali, jo, a byl problém je najít a pak už nebyl problém jako opravit, nebo nějakým způsobem vyretušovat, ale byl problém je najít. No a co se týká překladů, tam si myslím, že problém vyloženě nenastal nikde. Spíš většinou, když to přijde ke mně, tak já potom dělám takovou asi neúplně libou činnost, kterou si možná ne všichni dokážu představit, že vlastně ve filmu se mu říká dramaturgie, že vlastně vy máte, třeba když vzpomínáte nějaký postavy, tak vy nemůžete tam naplácat to, co vám třeba ten překladatel byť v nejlepší vůli přeložil dobře a správně, ale musíte to občas udělat tak jednak, aby se vám to tam vešlo, že do těch bublin, protože někdy ty překlady jsou samozřejmě třeba delší, nebo jsou příliš krátký a pak se to tam prostě ztrácí v té bublině. Ale musíte tam používat nějaký zájmena občas, aby to jako nějakým způsobem navazovalo na scénu, jo? Někde zase ty zájmena musíte vypouštět, aby jako se neopakovali. A je to taková
prostě bohulibá činnost, no, která zabírá hodně času, ale člověk ji neocení ve finále. Ono, je to pravda, že pro, jak bych to řekl, člověka, který není v té branži, toho čtenáře, když se kouká na ten překlad, tak má ten pocit, že vlastně, jak ten překladatel to vlastně překládá rovnou do těch bublinek a tím to jako hasne právě. Takže jako fajn slyšet, jak ten proces u tebe, ale i u jiných právě tak jako reálně funguje. Že zatím mnohem víc práce, než překladatel prostě jenom vyhodí text, který se prostě vloží do bubliny. Já ještě, když jsme teda probrali to zpracování strašáků, tak se ptám, jak šel takový oblíbený téma na české scéně poslední dobou, jak šel tisk strašáků? Tisk byl naprosto bezproblémový. Vlastně pro nás to bylo první knížka, kde jsme měli dvě obálky. Takže to byla jako věc, který jsem se jako bál, že by mohla nějak jako zásadně třeba ovlivnit cenu nebo tak. Ale tiskárna, kterou používáme, že v Litomyšle, tak ta prostě neměla žádný problém. Ta prostě řekla, jo, chcete toho tolik a tolik kusů a chcete to 50/50, tak jako no problém, jo. A tam jediný důvod, proč se to vlastně opozdilo, že to nebylo před Vánocema, a tak je samozřejmě jenom moje vina, jo. Protože samozřejmě já dělám hromadu věcí a prostě jsem to nestihl, jo, poslat ty tiskárny včas. A samozřejmě s tím, jak řádí virus, tak je tam druhý problém v tom, že oni měli sníženou výrobu, polovinu lidí, že jo, na těch strojích a to. A na ferovky mi prostě řekli, hele, my bychom to tam jako asi stihli dát, ale je to takový, že to možná stihneme zavíst, možná ne, jo. A já říkám, hele, tak to jako nehroďte, jo, prostě to posuneme na první polovinu ledna a bude to úplně v cajku. Jako nemyslím si, že má smysl tlačit něco za každou cenu, jo. Když už jsme se bavili o těch vlastně dvou obálkách a že to je ta první věc, která u vás má dvě obálky, myslíš, že se to nějak projevuje na prodejích? Máte nějaké lidi, co vyloženě berou obě obálky pro to, aby měli prostě doma oba sběratelské kusy a nebo jsou jenom lidi prostě rádi, že mají tu možnost výběru a každý si něco vezme? No, to je zajímavá otázka a nejsem ani úplně moc schopný na ní přímo odpovědět, protože vlastně první prodeje vlastně zvenčí mi ještě nepřišly, takže nevím, jak byla knížka úspěšná. To se vlastně rozvím teoreticky koncem týdne nebo začátkem příštího týdne a tam to nejspíš nebudu vidět po obálkách, budu to vidět jenom jakoby per knížka, jakože titul. Takže to se můžu jenom domnívat. Ale lidi, co si to předobjednali jako u nás nebo u mě teda, tak tam myslím, že byli dva lidi, kteří si vzali obě dvě obálky. Jo. A to teda jako i samozřejmě, že jsem pod jedním postem na Facebooku jako říkal, že to jako nebylo cílem nikdy, jo, aby jako si někdo koupil jednu knížku dvakrát, protože jako fakticky je stejná vevnitř. Jo. Tam jediné, co se změnilo, je vlastně ten přední potah, když se tak řekne. Ono je vlastně to vzniklo z toho, že tady bylo hlasování, kde lidi se mohli zúčastnit, která obálka se jim líbí víc a vzhledem tomu, že to došlo tak jako půl na půl, tak se rozhodlo k tomu, aby se zavětšil všem, že to prostě vyjde v těch dvou verzích, že jo. Neměl být žádná uměle tlačená limitka. Přesně tak, to si myslím, že nemělo jako moc cenu. Jako takhle, mohli víc samozřejmě jakoby tři obálky v uvozovkách, protože ten integrál, který jsme vydávali, má vlastní obálku. Ale do toho samozřejmě hodilo ve vidle něco jiného. Jednak to, že teda nechtěl jsem mít tři obálky, to je jedna věc. Ale druhá věc je, že my jsme ani nedostali podklad, se kterým bychom mohli nakládat pro tu obálku. My jsme ho dostali nějakým způsobem celý ve francouzštině, na jedné vrstvě, a vlastně se vším, jo, včetně jako vypálený Ace Banka, se vším, a úplně jsem nevěděl, jestli to myslí vážně. Na druhou stranu tím, že jsem s nima byl domluvený, že stejně chceme mít jakoby dvě obálky, které se týhle nový vůbec netýkaly, tak jsem to neřešil. Jo. Jinak jako oni by mi samozřejmě jako opravenou nebo tu čistou poslali. Ale vím, že Integrál má jinou obálku. Pokud by se snad dělal dotisk, nebo by se dělala nějaká nová verze nebo něco, tak je dost pravděpodobný, že bychom po ní sáhli a udělali bychom jakoby třetí obálku v tom případě. Ale
nebyla nikdy v plánu, takže jako snad jsem nikoho neochutil. Mě by zajímalo, jak se s Glenatem vlastně pracuje, protože hodně často tady slyšíme různé historky, jak u někteří vydavatelé vlastně ten proces hlídají fakt krok po kroku, hlídají si papír, hlídají si každý sebe menší detail, tak jestli je Glenat jeden z těch velmi pečlivých rodičů, anebo jestli máš volnější ruku s nima? No já si myslím, že co se týká zahraničních agentů, ať už jsou to teda vyloženě jenom agenti, nebo jsou to nějaký nakladatelé přímo, tak je ten postup víceméně stejný u všech. Jo. U toho Glenátu my jsme dlouhou dobu spolupracovali vlastně s jedním člověkem, který minulý rok odešel od Glenátu, takže to bylo jakoby, strašáci byli to poslední, co jsme spolu nějakým způsobem uzavřeli a vyřešili. Ale vždycky jsme spolu jako vyjednávali nějakým způsobem v pohodě. Jo. Tam nebylo žádný třecí plochy. A oni si myslím velmi dobře chápou, že jsme prostě malý trh a že si jako nehrajou na to, že tady musíte vytisknout 10 000 nákladů, aby se jim to jako vůbec vyplatilo. Jo. Což je super, že jako nemusíte odprošovat, že prostě hele, tak ale já udělám jenom tolik náklad a vlastně na to vám to bude stačit. Jo. Samozřejmě, co je trošku problematický u těch hlavně francouzských, hlavně jakoby evropských komiksů, tak jsou vysoký pořizovací náklady, že jo. A co se týká toho schvalování, ono ve chvíli, kdy dostanete materiály, tak je de facto moc, a teď mě jako neberte za slovo, jo, ale aspoň u mě to tak bylo, nikdy moc nebazírovali na to, jestli jsem zachoval knížku tak, jak byla, nebo jestli jsem z ní třeba stránku nebo dvě vypustil. Na druhou stranu daleko víc jako hlídají, jestli ty jména, to znamená třeba autorů, jestli jsou tak, jak jsou uvedeny v původní knížce. To je jako velmi důležitý pro ně. Samozřejmě tím, že každý jazyk má svoje, tak my jsme třeba u Cesty meče narazili na to, že Thomas Day, což je samozřejmě nějaký autor, který udělal předlohu knižní k Cestě meče, tak tam musel být uvedený. A jelikož my máme přechylování, že jo, takže jsme dodali Thomase Daye, tak s tím byl trošku problém. Ale byla to jenom řekněme nějaká rychlá výměna informace, kdy se jako zeptali, tohle jste udělali z tohohle důvodu. A jsem řekl, jako je fakt to ano. A tím to bylo vyřešený. No. Na druhou stranu jsou nakladatelé, kteří si svoje díla hodně hlídají. Jo? A to třeba Radiant má velký problémy v tom, jakým způsobem do něj zasahujeme. Oni jsou na Valenteho hodně, hodně opatrovnický. Jo? Něco, když bych to přirovnal, tak dokážu si představit, že Japonci k tomu k Tezukovi, jo. Prostě to je pro ně to skoro bůh, protože to, co se mu povedlo, se pokud jim jako do dneška nepovedlo nikomu jinému, jo, z Evropy nebo z Ameriky jako vůbec. A tam samozřejmě máme občas problémy s tím, že některý názvy nebo jména, který potřebujeme dostat do nějakého, řekněme, čtivého výrazu, jo, aby si člověk nezlámal jazyk, tak tam občas bojujem, ale dá se to, no. Když jsme se bavili ohledně těch podkladů, chtěl jsem se ptat trošku, zase vrátím k těm strašákům. Ty jsi teda vycházel už z toho integrálu, nebo už jak se začínal dřív s tou prací, tak vycházel vlastně z těch jejich vlastně původních dvou dílů? My jsme vycházeli z integrálu. A já vím, že jsme se předtím bavili, že vlastně ten integrál od těch dvou dílů se nějak liší. Můžeš to ještě tak rozvíjet, tak je tam jako rozdíl mezi, když si člověk by si koupil klasický standardní ty dvě knížky, co jsou francouzský, a teďka, když má ten integrál, respektive díky tobě strašáky jako českou verzi integrálu. Tak náš integrál a francouzský integrál jsou totožný, to je jako důležitý říct. To znamená, nechybí tam nic. Jo, není tam, jako, že bychom něco vypouštěli. Co se týká původních vydání, to znamená první knížky a druhé knížky, která později byla přetavena v integrál, tak ten příběh byl v integrálu
trošku nafoukli, asi o 3 nebo 4 stránky, nevím úplně přesně o kolik. Některé scény byly překreslené, buď třeba na 2 stránku, nebo prostě na nějaký, řekněme, ten panel, který tam byl, tak byl prostě zvětšený nebo nějakým způsobem upravený. Ale asi největší změna je v tom, že na konci, jak jsou bonusy, tak u těch základních knížek bylo jakoby povídání o tom, jak vyšetřuje policie vlastně celý ten případ. A byly tam jakoby úryvky z novin nebo jakoby ze zpráv policie, nějaký fotky a takovýhle věci. A byly to všude asi 2-3 stránky na konci. A to není v integrálu. Jo. Ale je to víceméně zapříčiněno tím, že ono to není potřeba v tom integrálu, protože ten integrál byl upravený tak, že to nepotřebujete už další informace k tomu. Jo. Nevím, jestli to samozřejmě jako někdo teďkon svopláče, že prostě tam chybí nějakých, já nevím, třeba možná 10 stránek, možná trošku víc, jo, ale na těch stránkách fakt byly jenom, nebyly tam žádné důležité informace, když se řeknu takhle, jo, které by se týkaly přímo nějak jako toho komiksu, byly to prostě fakt novinové články, které byly prakticky vytržené z kontextu v mnoha ohledech, byly tam jakoby jak jsou ty žlutý lepíky, tak tam bylo na těch lepících byly jakoby různý informace zkratkovitý, který mohli mít jakoby nebo dělat dojem na toho čtenáře, že má trošku větší povědomí o tom, co se jako dělo na pozadí třeba jo, toho komiksu, co není jakoby vysvětlený třeba, jak přijela policie do toho baráku, jak začala hledat a podobně. A jak ve finále jakoby skončilo celý vyšetřování, jak našli kluka a tak dále. Ale to vlastně není potřeba, protože to v tom integrálu celý je. Jo, nebo ne tímhle způsobem, ale ten integrál zpracoval ten případ dál než ty původní knížky. Jo, což si myslím, že je důležitější. Jo, já jsem pochopil, že tam vlastně byly nějaké jako i grafické změny, když se to dávalo dohromady, tak aby se něco vysvětlilo a dovysvětlilo právě už jako skrz průběh toho příběhu. Jo, a když jsme ještě třeba u těch podkladů, když jsme se byli teďka o těch strašácích, tak co podklady třeba obecně? Jo, já vím, že když jsme se třeba spolu dřív bavili, tak se třeba zmínila Kagaster, že tam byly trošičku boji s francouzskými a vy jste chtěli japonský podklady, tak jestli třeba k tomuhle můžeš říct něco víc? No tady jsme dostali podklady, že jo, klasicky, bylo zvláštní, že jsme teda, vždycky dostaneme tyfy, jo, jasně, protože jsou v HD kvalitě, dejme tomu, a jelikož je to barevný komiks, tak to jako hodně pomůže, samozřejmě u těch černobílých, to je nemlých to stejný, jako, ono to má velký DPIčko, takže no, to pak vypadá dobře v té knížce, ale tady bylo zvláštní, že vlastně byly dvě vrstvy. Jedna vrstva, na který byl ten art, a druhá, na který byly bubliny a jakoby text obecně. Jo. A ty byly přes sebe překrytý. To jsem jako trochu nečekal, nicméně jako problém s tím nějak jako závratný nebyl. Většinou žijeme v tom, že máme vlastně jednu vrstvu, na který je všechno. Jo, bez textu teda, jako jenom se zvukama, kterou pak se s tím musíme nějak porvat. No, ale tady jsme to měli tak nějak jako poslepovaný. Něco bylo v PSDčku, něco bylo prostě v TIFu. Bylo to takový jako zvláštní, no. No a u toho Kagásu, co jsem třeba zmínil, já vím, že jsi říkal, že oni vám dali nějak ty francouzský podklady, a tam bylo něco špatně, tak jestli byste třeba rozvedl, jak jste tím nakládali, jak jste to pak řešili. No, s Kagastrem bylo hrozně moc trápení. Tam, že on má 6 knížek v Evropě. Do dneška mi píšou lidi, že jako proč jsme nedali ještě 7. knížku, která samozřejmě vyšla v Japonsku, že jo, protože tam vyšlo 7 knížek a tady u nás 6 jenom, tak je to takový jako matoucí dost. A rozdíl samozřejmě v tom, že Evropani do toho vrazili víc kapitol do té jedné knížky, takže není taková útla.
A samozřejmě ty bonusy, které to jakoby trošku nafukovali v té japonské verzi, tak jsou potom až v těch dalších knížkách. Ale to, co nám dodal Glenard, tak on nám nejdřív, nebo trval na tom, že nám dodá klasicky černobílý tyfy, který už jsou prakticky hotový od Francouzů. To znamená scéna, bubliny bez textu a všechny zvuky, klasická japonská kana. S tím, že pod tou kanou většinou byl nějaký francouzský zvuk, prostě normálně nějakým random fontem. No a asi 2 měsíce nebo 3 měsíce jsme se prostě fakt jako do krve hádali, že jako podívej se, já jako nevidím důvod, proč když nám nemáte problém dovolit to vyretušovat, jo, to je ten váš francouzský kekel tady. Proč my nemůžeme zasáhnout do toho japonského, do těch ptáků, jak my říkáme, a upravit, aby to bylo prostě český celý. A oni, ne, to autorka neschválí. A říkám, dobře, tak jako když to neschválí, tak já to beru, ale pak tam nepotřebuju ty vaše francouzské věci. Tak mi dejte japonské věci, japonské soubory a my to prostě uděláme z japonských souborů. No to nemůžete, my jsme jako upravovali. Říkám, a prosím vás, jak jste jako upravovali? No my jsme tam měnili nějaký barvy a tohleto, že prostě nějaký, nevím, asitosti a tohleto. Říkám, no ale dobře, tak to si snad dokážeme jako udělat taky, ne? Není jako důvod nám je nedat ty soubory. No, takže jsme se takhle jako dohadovali, no až teda nakonec jsem teda bouchnul do stolu a řekl, tak víte co, tak vy tvrdíte, že to autorka neschválí. Tak já říkám, zeptejte se jí. Tak oni teda jako a se řekli, jako dobře, tak mi teda jako napíšem, protože jako věděli moc dobře, že bych byl schopný jí napsat sám a to jako úplně nechtělo. Takže jí napsali, za týden přišla odpověď, přišla kladná samozřejmě odpověď, z čehož teda jako skřípali zubama podle mě až doteď. A pak byl jenom problém u 6. dílu, kdy řekli, že ztratili soubory. Že nám jenom říkali, že ztratili. A říkám, prosím vás, už jste na mě zkoušeli u 2., u 3., u 4., u 5. dílu, prosím vás, já už jako jsem odolný vůči takovýmhle věcem. Prostě tak až je najdete, jo, tak mi je pošlete. Jo. Takže to trvalo zase další 2,5 měsíce, než teda jako odněkať vytáhli ty svoje původní soubory, které jsme pak použili. Jo. Takže to byl jako jediný problém, který jsem jako zaznamenal, no ale jinak to bylo všechno v pohodě. Dokonce jako autorka nám po tom, co jsme vydali 6. díl, tak skrze Glenát nám poděkovala, že jako je to super. To je hrozně nadšená, že to u nás vyšlo. Tak to je fajn. Mně se líbí, že Glenát po tomhle s vámi ještě pořád jako spolupracuje bez jakýchkoliv problémů. Tak tam ten problém nebyl mezi mnou a Glenátem přímo. Ten problém byl mezi mnou a v rámci Glenátu editora mangy jejich. To znamená, já jsem neměl problém s tím obchodákem, se kterým jsem řešil věci. Ten, jako, tomu to bylo jedno de facto. Pro něj to bylo prostě, hele, já jsem to prodal a já to mám hotový. A já tady dělám jenom prostředníka. A ten editor prostě neměl argumenty k tomu, aby prostě nedodal soubory, protože kdyby to byla francouzská věc a měla ty ptáky jako záměrně, jako některý autoři prostě dělají, a řekli, ne, ten francouzský autor nebo italský autor nebo jakýkoliv jiný autor se rozhodl, že to prostě chce takhle nechat, tak neřeknu ani slovo, ani popel, prostě řeknu, dobře, jasný, v pohodě, tak nám prostě jenom dejte soubory bez těch vašich těch a my to tam necháme v původním znění a nebudeme to hrotit. Jo, možná si tam někam dáme, já nevím, do mezeřádku, co to jako bude znamenat, tak jak se to běžně dělá, jo, ale většinou bychom to asi nechali jako bez toho, protože ty lidi, co čtou manku, tak to stejně většinou neřešejí, že jo? Ty to buď znají, češtou si to i z toho a někdy to jako úplně jako ignorujou. A ty, co, dejme tomu, běžně mangu nečtou, tak pro ně to je stejně jenom nějaký součást artu, takže to nebudou řešit taky. Ale tam prostě mě zarazilo, že oni hned vyrukovali s tím, že autorka to prostě nemůže schválit, tohleto prostě, a já jsem říkal, vy jste se jí ptali, nebo jako... Jako když se jí zeptáte a ona řekne ne, no tak jako v pohodě, tak já jsem v klidu. Ale nevidím smysl v tom čistit jednu věc po vás, když ji můžu stejně tak dobře čistit po ní. No, jasně, tam třeba víc toho, jo, jasně, ale tak jako my jsme na to připravení. To,
To není o tom, že jsme jako banda. Jo, největší argument ještě, co tam padnul teda za ně, že děti to moc drahý, proč to děláte? A říkám, a co je vám do toho? Děti jsou moje peníze. Jako přece moje věc, jestli tady někoho zaplatím, kdo mi to bude retušovat a budeme to tady dělat třeba 2 měsíce, 3 měsíce, nebo abych to vzala a prostě to tam naflákal, jako vy prostě s proměnutím jste prasata a to, že jste to přestali dělat někdy v 90. letech, protože to stálo moc peněz, to přece není můj problém. No, takže tam s tím manga editorem jsme si jako úplně jako nesedli. A asi pomohlo to, že jsme jako nemluvili přímo spolu, protože si myslím, že on by jako to argumentační válku asi úplně nechtěl dál víst a asi by to vypnul někde v půlce, ale tím, že to vlastně šlo přes někoho, kdo řekl, hele, ale jako, rozumíš, nám jako zaplatili a ty jenom nějaký podklady a ty je máš a prostě jenom jim je nechceš dát, jo, prostě to se jako blbě obhajuje pak. Jo, my jsme malý trh, ale rádi si ty produkty tady pořád přece jenom vymazlíme a rádi si to uděláme pořádně. Je to tak, no. Mě tak jako k tomu tak hezky napadá, jak vlastně ty vnímáš komiks? Jestli je to pro tebe čistě takové to jako užitné čtení, takové to, co si prostě koupím jen tak pro zábavu od Ragus, nebo jestli je to prostě nějaké umění spíš pro tebe? No tak to je asi tak... Ono je to i to. Jsou věci, které si koupím rád si je přečtu, ale neschledávám v tom, že by to byl jako nějaký velký, těžký art. Jo. Jako klasický manga, nechci se nikoho dotknout, ale manga jako není mnohdy jako velký art. Jo. Jako tím neříkám, že ty lidi neumějí kreslit. Jako to, co tam dokážou, to je super. Ale když to srovnám třeba se strašákama, jo, tak tam si myslím, že to je dost jako artová věc. To je můj subjektivní dojem, jo, samozřejmě. Je hromada lidí, kteří se mnou nebudou souhlasit. A to je v pořádku. Jako. Ale třeba kdybych já si šel koupit strašáky, tak si je kupuju z toho, že je to pro mě artová záležitost. A ten příběh mě může jenom příjemně překvapit. Když si půjdu koupit Kagastrn, tak mě bude zajímat kresba jenom do té míry, aby mě neodpuzovala, už to řeknu takhle. A bude mě zajímat ten příběh, protože já vím, že Japonci jsou hodně na ty emoce a dokážou vykreslit ty scény jako úplně jako vygradovat ty věci prostě, ať už je to nějaká politická situace, nebo je to... To taky závisí na tom samozřejmě, že já jsem si relativně nedávno pořídil celou sérii Blamu, což samozřejmě, jestli někdo zná, tak ví, že Blame není asi úplně známý tím, že by se tam moc mluvilo. Ale je to právě jakoby spíš artová věc. A nevím, co bych tomu jako řekl. Jo. Prostě tyhle věci mě zajímají asi víc. Jo. Jako samozřejmě máme tady věci, které čteme, protože nějakým způsobem známe, nebo už jsme je četli v originále, nebo v angličtině, nebo nějakým způsobem jsme se k ním dostali jinde, nebo jsme viděli třeba anime, třeba když se budeme bavit o té manze. A zaujala nás to. Takže jo, čet jsem tady nějaký třeba Fullmetal Alchemista, Death Note, prostě takový ty klasický věci, za který jsem celkem rád, že tady třeba jako krev manga jako vydává. To si myslím, že jako super. Ale neřekl bych o tom, že je to art, jo. A asi jako klidně, ať se na mě snese kritika, jo, ale fakt si to nemyslím. Jako koupil jsem si tady hromadu těch věcí, těch sérií, které jsem třeba ani neznal, nebo prostě jako věděl jsem, že existují samozřejmě, jo. Ale třeba kupovali jsme si Modrou krev, protože jsme jednak chtěli samozřejmě podpořit a protože samozřejmě hromadu těch věcí jsem viděl v Glenátu, že jo, tak mě to zaujalo, že už to tady jako vyšlo, tak jsem chtěl vědět, jak to celý vypadá, jak se čte a to. A tam bohužel pro mě samozřejmě, nevyšlo nakonec nic, co by mě jako úplně posadilo na zadek. Jo. A mně to přijde jako hrozně škoda. A pak, když se podívám potom na tu mangu, která tady jako jede, tak je tady hromada zajímavých titulů. A pak je tady věcí, které... Nechci říct, že jsou špatný, jo, ale prostě nejsou pro mě.
nejsou pro mě. A to je spíš asi tím, co člověk akorát čte i jako za žánr. Jo. Já jsem hodně, hodně dávno strašně uvítával na hodně velký dark fantasy. A to jsou věci, které tady prostě prakticky nejsou. Jo. Jako temný, jo. Nemyslím jako nějaký, jako, že tady nějaký víly a elfové a podobně, ale fakt jako nějaký masakrální věci, kde nikdo není dobrý. Jo. Prostě. Jo, toho se tady hned tak nedočkáme. No, se ještě uvidí. Určitě na něco zeptat. Já jsem se určitě chtěl zeptat. Chtěl jsem se zeptat zpátky, se vrátit k tomu procesu. A chtěl jsem se tě, Honzo, zeptat, jaký jsou tvoje zkušenosti s tiskárnami u nás? No, a s čím jste se potýkali, nebo naopak problematicky, tak i jako s čím mám myšli třeba vstříc? A jaký třeba došlo k selháním, jak třeba na té straně, tak třeba i na jejich straně? No, to by mohlo být docela dlouho, protože samozřejmě... Pus se do toho. Já nepocházím úplně z biznisu jakoby tisknutí knížek, takže jsem do toho naskočil spíš, protože mě to nějakým způsobem naplňuje. Jo? Je to koníček, není to asi úplně věc, která by mi měla jako uživit. A z toho důvodu možná taky šáhám po titulech, který nejsou úplně možná mainstream. Možná jo, pro někoho, pro mě ne. Ale úplně na začátku byla myšlenka, že půjdu po autorech, který nemají za sebou žádný nakladatelství, který prostě to dělají tak jako já, to znamená nějakým způsobem pro radost, ale umějí fakt jako dobře kreslit, nebo podle mě samozřejmě, to neznamená, že podle někomu jinému se to nemusí vůbec líbit, to je, říkám naprosto pořádku. A na začátku jsem hledal, že jo, tiskárnu stylem tak jako v uvozovkách každé, jo. Prostě já jsem přicházel z nějakého biznisu, který je de facto IT a měl jsem za sebou nějaký, řekněme, znalosti s, ne ani tak s tiskárnama, jako spíš se skenerama. A z toho ohledu jsem se dostal, řekněme, k tiskárně, která byla digitální, ale samozřejmě tím, že jsem byl mladý a blbej, tak dopadla první knížka tak, jak dopadla. To znamená, myslel jsem si, že jako na ní nebudu šetřit, takže zvolím silnější papír, což jako více neznamená nikdy lépe. Proto je teď můžete tou knížku sice chlapa umátit, ale dost špatně se rozevírá. Ale to jsou věci, na které člověk samozřejmě přijde. Jo? Může si nadávat blbcům, ale jsou to věci, kterým se jako vyvaruje sám, pokud mu teda jako nenajde na začátku tiskárnu, která mu řekne jako dopředu, hele, seš vůl, prostě tohle se nedělá. Jestli chceš, aby se to dalo číst a jako otevřít ta knížka a nepopraskala ti samozřejmě, tak si zvol, nevím, tady z té gramáže. Jo. No takže to byl jako ten úplný začátek. A pak jsem narazil na tiskárnu, která byla zase digitální. To se hlavně týkalo toho, že jako dlouhou dobu jsme dělali velmi malý náklady. Jo. Já nevím, jestli jako, asi není úplně žádný jako tajemství říct, že prostě většina našich nákladů byla třeba 500 kusů. Jo. A to tady jako klidně na férovku řeknu. To prostě tak to bylo. Jo. Nebo bylo. Ve většině případů to tak ještě donedávna bylo. A samozřejmě 500 kusů vám dost často, ne vždycky, nebo aspoň v té době, nedělalo velký rozdíl v té ceně, pokud jste to dali na offset. Jo. Takže, protože offset má samozřejmě nějakou cenu, kterou vás budou stát ty osvětové desky a podobné věci, na které se pak používají pro to tisknutí. A ty malý náklady prostě v tom nevycházejí dobře. Samozřejmě technologie pokročily, u nás se pokročilo v tom, že se jako nedělá jedna knížka za rok nebo za půl roku, ale došlo to tak daleko, že se snažíme dělat nějakých těch 6 knížek za rok. Náklady se zvětšily, což si myslím, že je hlavně zásluha Akagastru, protože ten vyšel v
prvním nákladu 700 kusů a zcela nečekaně byl asi za rok a půl pryč. Což si myslím, že za to může hlavně to, že to je manga a to jako můžou svoji nechuť spolknout všichni odpůrci mangy, ale tak to prostě je. Jo. A ta manga se tady z mýho pohledu bude vždycky prodávat víc, protože těch lidí nebo to cílení na ně je prostě větší. Jo. Ty evropský komiksy nebo já nedělám do amerických komiksů, tak jako tam nechci jako o tom vůbec mluvit. Jo. To je podle mě zase kapitola sama pro sebe. Ale ty evropský komiksy mají tu cenu prostě někde jinde. Už jednak tím, že jsou obrovský, jsou celý barevný, že jo. A tak je tam samozřejmě taky ten efekt, že když si budete koupit knížku, tak někdo, kdo si chce koupit jenom komiks a jako nemá s tím žádnou předchozí zkušenost, tak si spíš koupí něco za 200, co v nejhorším si řekne, dobře, si nekoupím druhý díl, protože mi to nebavilo, nebo prostě si ho koupím za půl roku, až budu mít náladu. Ale koupit si v uvozovkách něco jako strašáci za 6 kg, nebo já chápu, že se samozřejmě dá sehnat levnějc, ale prostě za tuhle cenovku je problém. Jo. Jako nehrajme si na to, že jsme všichni bohatý a že prostě nebo přepočítávat věci jako cenu stránky, jo, prostě to je úplně nesmyslný. No, ale abych se vrátil k těm tiskárnám, tam my jsme v tiskárnách dlouho jsme jeli s tou jednou pražskou, která nám vlastně tiskla v zásadě všechno. Vzhledem k tomu, že jsme tiskli tak málo knížek, tak samozřejmě nebyl problém s obsazeností. A většinou to u nás fungovalo tak, že jsme jim prostě zavolali nebo napsali, udělejte nám nějakou kalkulaci, kolik nás to vyjde, když toho bude tolik a tolik, má to tolik strán, má to takovou vazbu, má to takový rozměr a má to takovou barevnost. No, přišla nám většinou do druhého dne, do třetího dne zpátky kalkulace, tam jsme věděli, kolik za to zaplatíme. No a z toho jsme si řekli, jasně, ty knížky půjdem, protože většinou jsme to dělali tak, že nejdřív jsme poptali kalkulaci. Když jsme uvažovali o knížce, poptáme kalkulaci, aby jsme věděli, jestli vůbec má cenu do toho jít, no, jestli se to nějak jako revančuje. Tam jsme dostali samozřejmě cenu, která ve finále mohla být daleko vyšší, protože samozřejmě ceny papíru se měnějí a ceny služeb obecně se měnějí. Takže jsme si pak nechali udělat kalkulaci zhruba, dejme tomu 3 týdny, 14 dní před tím, než jsme byli jako úplně ready to poslat do tisku. To znamená, že jsme měli hotový blok, měli jsme ho zkontrolovaný nebo probíhal ještě v korekcích, takže už jako ta práce na ně byly prakticky minimální. A potřebovali jsme jenom získat, jak bude široký hřbet, který samozřejmě závisí na tom, jaký papír použijete a kolik to má stran. To nám samozřejmě řekla tiskárna, poslala nám případně rozkres. Jsme připravili obálku a poslali jsme jim soubory a většinou to šlo do tisku prakticky hned další týden. Jo. Ale to samozřejmě je věc toho, že jsme si mohli dovolit, že jsme měli, zaprvé na to nebyl tlak z mojí strany, my jsme jako nikdy neřekli, jasně musí to být 20. prostě, protože jsme vám to 10. poslali. Takže když to poslali 25., tak se někdo jako nevěšel, že jo, tady. Ale a jak to šlo dál, tak jsme pak samozřejmě zkusili i offset. Jednak proto, že se zvyšoval náklad, který jsme dělali. A chtěli jsme taky vědět, jestli to je už, řekněme, ekonomický do toho jít nebo ne. A tam jsme zjistili, že už se ta doba trošku nachýlila, ta technologie trošku pokročila, ceny už se víceméně vyrovnaly, ten digitál už nebyl tak výhodný. No a dneska jsme v zásadě skončili už de facto výhradně u jedné tiskárny. Zase je to jenom díky tomu, že nemáme hromadný tisk více titulů. Jo. Samozřejmě, že kdyby jsme jim řekli, hele, tady máme 4 tituly, chceme vytisknout v rámci ledna nebo února, tak se na nás asi budou dívat, jakože hele, my bychom to rádi udělali, my to jako nedáme, protože prostě na to nemáme kapacitu. Jo. Jako nejste jediný, který by tady jako chtěli tisknout. Takže pořád to funguje stejně v tom směru, v tom objednávání, že dostaneme kalkulaci, ve chvíli, kdy máme kalkulaci, dostaneme rozkresy,
taky když jako odsouhlasíme, že tady jako do toho jdem. Oni nám řeknou nějaký termín, kdyby to jako mohlo být hotový, když jim pošleme data do nějakého time, třeba do pátku toho a toho. Když to stihneme, tak samozřejmě všechno projde úplně v pohodě, oni nám to zavezou, že, do distribuce nebo k nám, nebo prostě nějakým způsobem se proto třeba zastavím tam. A všechno je v cajku. V případě nějakých problémů, jako jsou že, z Loňska s nějakým virem, tak to samozřejmě tam se stala taková zvláštní věc, že vlastně knížky, které byly původně plánované, že budou tištěný nebo připravený k distribuci vlastně koncem dubna, tak byly hotový začátkem dubna, protože jim odpadly zakázky a oni nás prosili, jestli to tedy jako můžou zpracovat přednostně, protože jako by de facto neměli co dělat, když to řeknu takhle. A jako já jsem řekl, hele, jasný, jako je to 30 samozřejmě nějaký problém pro mě, jo, ale já vám vyjdu vstříc v tomhletom a svoje problémy si vyřeším sám tady. A budu doufat, že pak se to třeba nějak jako revanšuje v nějakých mezilidských stazích v budoucnu, že když já budu mít třeba problém, tak oni mi třeba vyjdou vstříc taky. Jo. Což máme dobrý vztahy, tak já doufám, že to tak bude. No. No a stalo se ti někdy, že jsi vlastně měnil tiskárnu v průběhu titulů, který jsou třeba vycházeli jako na více dílu? To se mi stalo až teďkon s Karcifonou. Budeme teďkon samozřejmě měnit i tisky Kakastrů, protože se samozřejmě některé ty díly zase vyprodaly. A my jsme dělali, doteď jsme je všechny furt dělali v té původní tiskárně, kde jsme jako měli vlastně tu digitální tisk. Aby to bylo furt stejný barevně, protože samozřejmě je tam rozdíl v barevnosti, hlavně u těchto těch černobílých věcí, kdy ta černá, a je to samozřejmě na Dumově, jo, ale oni měli už nějak, řekněme, pro nás připravený profil, který byl jasně daný, jo, tou černotou. A my jsme nechtěli třeba šestý díl Kakástrů tisknout na offsetu, protože by se ty lidi mohli divit, proč je ta černá tak vybledlá. Ten offset tím, jak vpíjí ten ingous, když to řeknu takhle jako laicky, tak on jakoby zesvětlá, jo, ta černá. Když to digitální tisk je vlastně takový prášek, že jo. Ten se tam zataví. Ten se zataví a ve chvíli, kdy se zataví, tak je prostě takový, tak je závisí jenom na tom, jak se nastaví profil, aby byl ta sitost, jo. Ale my nemůžeme prostě říct, hele, tak jako teď jste nám tady x let dělali tohleto v takovýhle míře, teď my vám tady to seberem a dáme to jinam a vyjde z toho něco, co prostě bude ani ne tak jako kvalitativně, jo, ale prostě ty lidi by fakt měli jako pocit, že jako dostávají jako horší verzi, jo, si myslím. Je to jako můj dojem, jo, samozřejmě, ale z toho důvodu jsem jako nechával to první vydání Kakastrů furt dělat digitálně. Teď vlastně čekám na to, až se jenom domluvím s tiskárnou, aby se rozjeli stroje a vlastně to druhé vydání Kakastrů už bylo na offsetu, takže pak ty lidi, kteří dostanou to druhé vydání a viděli, že je to druhé vydání, tak aby se nedivili, že je to trošku možná jinak barevný. Je to skutečně technologický jako důvod, není to nějaký záměr ušetřit na nich. No a když zmínil jsi ten Kakastr, tak já si vzpomínám, že jsi mi kdysi vykládal něco, že si tě ozvala nějaká tiskárna, že by chtěli, abys u nich tisknul a myslím, že přes ten Kakastr se nějak zkoušel. Jak to tehdy bylo? No, já radši nebudu ani jmenovat, jako odkud to bylo. Aby nemusíš. Prostě ozvala se mi tiskárna, klasicky nějaký obchodák mi napsal, ale jsme tiskárna tam a tam, děláme mimo jiné knížky, jste vydavatelství, tak určitě byste mohli mít zájem o naše služby. Říkám, fajn, dobrý, děláte offset, děláte digitál, to je prima, tak si vás můžu vyzkoušet. Ale tady vám pošlu prostě už knížku, která byla víceméně připravená a vyšla nedávno, to znamená, vůbec se nepočítalo ani, že by tenhle ten titul jako měli znova řešit. Ale jelikož je Kakastr dost modelový případ knížek, který jako děláme dost často, tak to bylo
takový nabílední, že se to hodilo. No, domluvili jsme se, oni udělali nějakou kalkulaci, já jsem řekl, dobrý, udělejte mi maketu, tady máte data, oni řekli, jasný, super, data máme, data jsou super, říkám, prima, tak a nevím, jestli to bylo za týden nebo za 14 dní, tak mi přišla maketa, no já, když jsem to otevřel, tak si říkám, cože? Takže jsem si říkal, budu jim psát, že to je úplně hrozný. Jo, tam prostě jako, tam, kde jsou ořezy, na který se běžně berou nějaký 3 až 5 mm, že jo, se bere takový ten ořez těch obrázků, a aby jako si nestratil nic z toho gro, z toho, co je na stránce, tak najednou zjistí, že i když tam byly 3 mm, a oni ti jako tvrdili, jo, 3 mm, to je naprosto no problém, všechno v pohodě, tak najednou to bylo třeba o 7 mm prostě doleva, jo, a ty prostě vidíš, že tam prostě chybí půlka bubliny a sakra, to je nějaký divný. Teď hřbet byl úplně celý hnutý, jo, zcela očividně použili úplně jinou gramáž papíru, protože jim to do toho nevyšlo, takže tam byl přehnutý ten hřbet vlastně ještě asi o další 3 mm vlastně dozad, ty záda byly zkráceny nějakým úplně prapodivným způsobem. No, barvy byly takový nějaký divoký, že to nemohli dělat, nebo takhle. Bylo to na digitálu, to bylo jako evidentní, že jako rozjet kvůli jedné maketě, no offset je naprosto nerealistický. Takže si říkáš, to je prostě hrozně vybledlý, jo, na to, na co jsem zvyklý. To vypadá strašně. Takže jsem to nechal uležet, říkám si, dobrý, no, tak nebudu to hrotit, prostě nebudu tady spílat nikomu, prostě stalo se, no, tak třeba byla prostě chyba někde, no, tak dobrý. No ale pak samozřejmě se ozvali znova, jak to dopadlo, jak jsem byl spokojený, že no, tak ale když už se ozvali sami, no, tak jsem si teda s paní popovídal, že teda jako takhle ne, že je mi líto, ale ať mi samozřejmě klidně vystaví fakturu za to, co udělali, že to jako já nemám problém zaplatit, ale ať jako nepočítají, že bych s nima jako do budoucna nějak něco chtěl vůbec dělat, jo, že těch bylo takovejch a nedají se prostě jako svalit jenom na to, že by třeba se na to jenom někdo špatně podíval a to prostě tam bylo tolik chyb jakoby na straně té výroby, že jsem nedostal vůbec odvahu je požádat o jakoukoliv další kalkulaci a jako dál s ním spolupracovat. Naopak oproti tomu třeba s některými tiskárnám můžou být překvapivě pozitivní zkušenosti. Já si nějak pamatuju, že řešil nějak hřbety změnu UVEI, jestli si dobře vzpomínám, tam to bylo jak? V1, tu jsme tiskli vlastně v pražské tiskárně na offsetu. Já si myslím, že ji udělali super. Tu dvojku, tu jsme pak předali té naší současné tiskárně. Ale jakož jsem měl trošku obavy, abych chytil vlastně to rozložení, co je na hřbetě těch, že, toho nadpisu, těch jmén a takových věcí. Aby to bylo plus minus, tak nějak jako ve stejné lajně. A ono ne, vždycky se ti to povede, že jo? Tak jako ty můžeš mít projekt úplně stejný, ale prostě tam je to o tom, jak to někdo uřízne, že jo? Takže jsem jim poslal původní knížku a oni řekli, jo, jasně, my si to tady zaměříme, případně si to upravíme, pošlete nám data a my se postaráme o to, aby to prostě vyšlo dobře. A vyšlo to dobře. A jako na to nemůžeš říct nic, to je prostě super, jo? Tím spíš, že jako oni jsou někde pryč ode mě, kam jako nemám úplně možnost jako si jen tak jako zajet z ničeho nic. Bych tam jako stál u výroby a bičoval je, jako to dělá pan Dort. Tak já jednak nemám zkušenosti, že jo, a jednak na to nemám bohužel čas. Hlavně mě každý dokáže opít rohlíkem v tomhletom, takže jako to je ztráta času spíš teda pro mě. A proto dokážu jako ocenit, když se na někoho dá spolehnout, jo, v dnešní době, to je jako neuvěřitelné. Vypadá jako fajn slyšet, že i přesto, že jsou tady ostrašující příklady, tak jsou tady ty pozitivní příklady, takže se nedá nějak generalizovat v kvalitě těch tiskáren u nás. No. A když jsme právě teďka se už bavili o tom tisku, tak já mám taky jako rychlý oslý můstek k tomu, co jsem se chtěl zeptat na velikosti. Poslední dobu se to taky trošku přetřásalo. Originál, velikost originálu versus potom
velikost toho, co se vydá u nás. Jak ty to řešíš, jak ty se rozhoduješ, co bude jak velký, co to pro tebe znamená, je to drahší, je to jednodušší, je to těžší, povídej. No, já mám samozřejmě špatnou zkušenost sám se sebou s tím, že jsem udělal přešlap v cestě meče v tom, že jsem snížil velikost. Toto jsem dostal patřičný kartáč a prostě patří mi právem. A de facto od té doby nevím o tom, že bychom jakoukoliv knížku zmenšovali nebo zvětšovali. Jediný rozdíl, jediná knížka vlastně, která neměla dopředu, myslím, danou velikost a vyšla původně jako menší a my jsme ji trošku zvětšili, tak byla Amaltea. Ale tam to bylo přímo na dohodě, že tak s tím souhlasila autorka, že s tím jako neměla problém. Ale jinak se snažíme držet ty původní velikosti za každých okolností. To znamená, pokud je to 130 na, 100, na, 80, na 180, jako je to třeba u Kagastru, tak se to snažíme držet. Nesnažíme se to zmenšit třeba na nějakou plus minus A5, jo, nebo B6, takhle. Tak, aby nám to vyšlo třeba líp cenově, jo, to není úplně, není to zase takový ekonomický výhra, jo, v tomhle tom směru. Samozřejmě do budoucna se rozhodu, jestli pokud bych chtěl dělat víc evropský tituly, které nejsou nějak bizarně velký, jako je třeba Strašáci, protože ty jsou v původní velikosti, ty jsou takhle de facto, oproti francouzských komiksů jsou takhle malý jako správně. Zase, aby si mě někdo nebral, on to tady zmenšil, tyjo, se nás tady... I takhle to není jako moc malý, no, jako to není přesně opravdu vidět, ale jako fakt je to velký, velký formát, jo, takže... No, ale ty žiletky, oni jsou jako větší, no. Jsou, no, ale jako tady už je to takový, že mi přijde, že čtenáři, to už jako hodně musí být detailista, když prostě bude hledat ten kousíček navíc, jo. Je to... No a to je právě věc, na kterou teď přemýšlím, že pokud půjdeme do nějakých francouzských komiksů, který budou třeba na nějaký pokračování, jo, teď nemyslím zrovna třeba dva díly, jo, ale na nějaký pokračování, třeba 3, 4, možná i víc, jo, těžko říct teďkonc, ale že bychom šli do toho, že bychom to snížili na, právě na úkor té žiletky jenom do té míry, aby jsme se vešli do nějakého standardizovaného formátu, který strašlivě ušetří nám náklady na tisku. Jo. Protože jako nechci se tady nikoho dotknout, jo. Nejsem nějaký extra ekolog, ale prostě ty listy papíru jsou nějak velký. A pokud na jeden ten arch vytisknete, a teď možná přeháním, jednu, dvou stránku a všechno ostatní zmačkáte a vyhodíte, protože prostě se tam nevejde ta druhá. A nebo to trochu zmenšíte, aby se tam vešly dva, tak je to sacakra rozdíl. Mm. A jestli mi pak kvůli tomu bude pár lidí nadávat, tak jako může, jo, samozřejmě. To, jako já to ustojím. Jde o to, aby ta věc jako u nás měla šanci jít. Samozřejmě může se toho chopit kdokoliv jiný. No, já jsem si jistý, že je tady hromada nakladatelů, který šahají ke Glenátu nebo k jiným francouzským nakladatelům, který vždycky tam najdou něco, co je jako zajímavý. Vím, že třeba pan Vybíral teďkon šáhnul po Šik, po kterým jsem taky tak jako lehce pokukoval. Ale zase na druhou stranu, pokud už si to vybral a já jsem potom jenom pokukoval, tak proč tady dělat nějaký habaďůry. Jo. Samozřejmě pokud vím, že to vydá, teď nevím, jo, nechci předjímat, třeba to vydá jako integrál, možná to nevydá jako integrál, ale jako jednotlivý sešity, nebo ne sešity, že jo, ale ty žiletky, byť třeba menší, nevidím v tom problém. Jo. Já v tom nevidím problém. A když jsem si dělal nějaký kalkulace, ta velikost těch strašáků je z mýho hlediska ideál. Jo? Je takový ten nejlepší, je to dost velký, aby to furt si tam ten člověk našel ty detaily, který rád hledá. A zároveň to není obrovský, že má strach, že to je prostě jenom desky s trochu papíru vevnitř. Jo?
Už jsme tady tak trochu naťukli, co teda vlastně vydáváš, a nemohl jsem si nevšimnout, že se to tak trochu mění, protože když za mě přišel na trh, tak to byla manga, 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 a pak tam najednou začala pokukovat nějaká ta Evropa a úborně právě ta manga dělaná v Evropě. Mám pocit, takže se do budoucna prostě dočkáme čím dál víc Evropy a bude to ten odklon od mangy, anebo to zůstane tak třeba půl na půl, a jenom Evropa pár výstřelků? No, já si myslím, že už jsem asi říkal, že nejsem úplně zatížený na mangu jako takovou. Samozřejmě to, co vydávám, tomu možná tak úplně nenasvědčuje. Jako Simon, Karcifona, Kagaster, tak jako de facto jediný japonský mangy, tak jako jsme byli úplně přesní, tak jsou jenom dvě. Že? To je série Kagaster a to jsou dinosauři. Který jsou teda barevní, což jako si myslím, že bylo jedna z věcí, kterou jsme tady udělali jako jediný, protože myslím, že nikdy jako barevně nevyšly. Jo. Ale není to tak, jako, že bych nechtěl dělat mangu v budoucnu, rozhodně bych ji chtěl dělat. Je to spíš o tom, že jsou nějaký otevřený kanály a čekám, jestli se po tom, co utichlo rádio, zase ozvou. Protože samozřejmě nějaká komunikace s Japonskem je, ale tak jako s Francouzema se dokážete dohodnout relativně hebitě, tak s Japoncema to funguje trošku jinak. Oni samozřejmě, to není o tom, že by si třeba nevážili Francouzi těch vlastních děl nebo autorů a podobně, ale ty Japonci mají prostě úplně jinou psychiku v tomhle tom. A nejenom jako manze, jo, ale obecně, jako to prostě celá ta Asie funguje úplně na jiný vlně. No a pokud chcete dělat biznis s nima, jakýkoliv biznis, pardon, tak prostě musíte jako se naladit na ně. Nemůžete tam prostě přijít, bouchnout do stolu a říct, hele, já si tady od vás koupím tohle. Tak se na vás budou koukat a usmějou se na vás, pokloněj se, ukážu vám, abyste odešel. Pokud možno, abyste nedělal problémy. A v tuhle chvíli můžu říct, že přijde manga. Bude teda skrz Glenát, to myslím si, že nemá cenu nějak jako zvlášť tajit. Jsou nějaké možnosti, které jsou ve hře, které jsou z Japonska, nejsou potvrzený a nebudu o nich mluvit pro jistotu, ale mohlo by se na ně jednou dojít. A pokud se na ně dojde, tak to bude super. Jsou to věci, nebo minimálně jedna věc je něco, o čem jsem do té doby, než jsem to viděl v tom katalogu, tak jsem ani neslyšel. To znamená, je to absolutně pro mě autor zakopaný někam pod zem. A jedná se o dvoudílnou věc. A to je jediné, co řeknu. Četl jsem si to, bylo to naprosto skvělý. Myslím si, že to bylo... Nedá se to přirovnat vlastně ani k normální manze, když se to tak vezme. Jako... Byl to příběh... No, asi to nemá cenu. Každopádně teda nějakou mangu plánujem, ale tak, jak si říkal, ten cíl je držet se jednou nohou vždycky v Evropě. Rozhodně nebudu dělat Ameriku ve smyslu Big Two, to jako je z mýho pohledu naprosto zbytečný. Jo, tady jako jsou na to jiní lidi, jo, kteří s tím mají dlouholetý zkušenosti a já to stejně nečtu, jo, tyhle věci, takže prostě jako omlouvám se všem, kteří milují Avengers a podobně, ale prostě pro mě tyhle pláštinky jsou naprostý odpad. Jo. Jo, je to jako omlouvám se všem, jo, prostě je to třeba hezky nakreslený, ale jako je to blábol. Jo. A to samozřejmě může kdokoliv říct o těch mangách taky, jo, jako pořádku. Ale... Jsou ty oblíbené tábory čtenářů. Jsou a to je právě ta věc, která si myslím, že třeba ty strašáci by měla dostat k sobě. Že prostě jenom protože to vypadá jako manga, to neznamená, že je to špatný. Jenom protože to vypadá jako francouzský komiks nebo evropský komiks, tak to neznamená, že to je špatný. Prostě ty komiksy
A je jedno, jestli tomu budete říkat japonský manga nebo prostě komiks, že jo. Ten význam je stejný. Tak byste si neměli dělat rozdíly v tom, jestli to je to černobílý nebo barevný, ale prostě jestli vás zaujme, o čem to je nebo o čem to má být. Jo. To je podle mě jako to gro toho komiksu. Jasně, ať si jako lidi čtou svoje Avengery, protože tam mají svoje oblíbené hrdiny, to je super, to si myslím jako, že ty Spider-Man a tohleto, je to skvělý. Jo. Já si myslím, že je to super, že si můžou číst o tom svým hrdinovi furt dokola a jsou tam furt jakoby nějaký nový příběhy a no, nový jako zvraty. Bezva, jo. Ale já bych to prostě nevydržel. Jo. Mě by to unavoval. Já potřebuji furt něco novýho. A z toho důvodu dokonce nedokážu přežvejkat ani jakoby dlouhý mangy. Jo. Typicky já jsem dlouho ujížděl na něčem jako je Bleach, ale ne na manze, ale na anime. Až do chvíle, kdy to teda jako šlo totálně ruky, tak jo. Ale takhle je to s hromadou věcí. Já potřebuji, aby ten příběh byl fresh a vydával něco, jo, něco, něčím je obhatil, aby byl prostě smysluplný, aby to nebylo prostě jenom hromada věcí, které byly prvoplánově udělané jenom za tím jedním účelem. A to bohužel v té manze strašně vidím, jo. Jako protivní postavy od začátku až do konce, ale jenom protože jsou hlavní, tak nikdy neumřou třeba, jo. Si vymýšlím, jo. Ale prostě takhle to někdy funguje a já tohle prostě nedokážu překousnout, jo. Nebo prostě někam narveme hromadu nahých zadků a prsou a všeho možného. A teď se nechci dotýkat Manary, nebo tak, ale to je něco jiného zase. Ale prostě, jo, to je ten, to je prvoplánovost. To je ten důvod, proč to ty lidi budou číst. Jasně, ono je to třeba chvíle má akční, nebo prostě je to tam nějaké jako vyšetřování možná, nebo něco, tak to může někoho zaujmout. Ale nějaký souboj třeba, v manze klasický souboje, prostě shonen souboje jsou roztrhaný třeba na 4 knížky prostě a pak čtete jenom o tom, jak na sebe pokřikujou a vysvětlujou si sáhodlouze prostě, jak teď udělají jaký kouzlo nebo jutsu nebo něco a ve finále to vyřešejí prostě na posledních 2 stránkách. Jo. To je prostě smutný spíš. Takže je snaha hledat evropský autory. A z toho důvodu samozřejmě ty věci, které už jsem nějakým způsobem buď začal vydávat, nebo jsou třeba v přípravě, tak tohle to už nějakým způsobem pokryli. To znamená Tony Valente, tam si myslím, že to je jako úplně největší odchyt autora v Evropě, který se jednak týká mangy a Evropy, protože tam jako přesto nejde vlak, tam prostě není větší jméno v tomhle tomu. A dokonce i v Japonsku se jako hodně čte, samozřejmě nemůže se srovnávat, já nevím, s nějakýma Útoky Titánů, jo, a takovýhle, což jsou podle mě úplný blbosti, jo, ale čte se tam furt dost na to, aby tam vznikly 2 anime série, jo, to jako nic. Pak tady máme klasický francouzský barevný komiksy, nebo franco-belgický, jo. Ty chci dělat v nějaký omezený míře, protože jednak jsou samozřejmě drahý, jo, to jako není věc, kterou si jako můžu dovolit úplně vždycky, ale zase chci, aby byli smysluplní, aby něco dali tomu čtenáři, aby prostě něco předvedli, ať už je to teda jako zajímavý art, anebo zajímavý příběh, anebo nejlépe obojí. No, jako samozřejmě nemůžu si úplně vybírat někdy. Chci se podívat do Itálie, samozřejmě představili jsme Shuriket, jo, už jsem ohlásil, že Shuriket 2 je jistý, jo. S trochou štěstí by mohlo být v druhé polovině tohle roku, možná o trošku dřív. Jasně, hromada lidí řekne, no, to je to jednoduchý příběh. Ježíš Marie, je to pro děti, co ty lidi jako čekají. Jo? To prostě mě někde jako trochu zaráží, jo? Jako když si, nevím, 35-letý chlap prostě prohlídne komiks pro, nevím, 12-13 letý dítě a nenajde tam to, co tam hledá. Jo? To je trošku jako úsměvný. Ale samozřejmě jsem hodně zatížený na Japonsku, takže jako většina těch titulů, co dělám, tak jsou nějakým způsobem spojený s Japonskem. Cesta meče, jo. To znamená, krom toho, že se odehrává v Japonsku a je o tom nejslavnější šermíři,
bez ohledu na to, že je teda francouzský, jo, ale prostě je to krásný. Jo. Tam mě jako hodně uhranula kresba. To je super. Já si myslím, že to čekání se vyplatilo, byť ten třetí díl, jako si myslím, že nebyl úplně to, co jsem ani já očekával. Já jsem čekal, že tam fakt jako bude nějaký razantní konec, který buď tak, nebo onak prostě skončí dobře nebo zle, dejme tomu, ale že to bude takový neslaný nemastný na konci, to mě samozřejmě trošku mrazalo. Nicméně krásný to bylo pořád. Strašáci, jasně, tam ilustrace je naprosto nejvíc. Už teď asi můžu říct, že pokukuju po dalších věcech, které vlastně DJ jako kreslí. Protože si myslím, že je to neskutečně úžasný autor. Ten jeho styl, který je jiný prostě pro tu Evropu. Je prostě takový mimozemský, jo. Prostě všichni kreslej ty postavy, jo. Něco jako Caravaggio, jo. Že máte jako krásný postavy, všechno, že jo. Ženský chlapi, jo. Paráda. A to prostředí, tak jako se to krásně jako ne ani tak čte, to se jenom prolistovává, jo, prostě takový věci. A pak se podíváte na to, co dělá on a vy v tom cítíte tu dynamiku, jo, prostě, jako máte pocit, že fakt se v tom něco děje, jo, v tom komiksu, že jako, kdybyste sledovali, a teď to možná přeženu, disneyovský film, ale měli z toho v knížce, jo. Že prostě tam něco je za těma postavama, ty pohyby, který v některých komiksech prostě vy si je jenom musíte představit. Ale tady je jako, vy je vidíte, i když jako de facto nevidíte. Možná, že přeháním, jo. Ale fakt mám takový pocit z ní. No a rozhodně chci samozřejmě pokračovat v klasických francouzských komiksech. Velmi rád bych otevřel nějakým science fiction. No to se snažím hrozně dlouho. Ale to je hrozný problém. Jo. To není o tom, že by ty jako věci nebyly. Ale až teď konc, kdy to bylo, asi 14 dní zpátky jsem měl telekonferenci vlastně s Glenátem, a kvůli tomu, že se vlastně neuskutečnil Anguléme, tak měli vlastně s partnerama jednotlivý sežny a nabízeli jim různý věci. Tak jsem právě svůj zálibu v science fiction jakoby nadhodil, a bylo mi něco doporučeno. Zatím jsem nedostal ty materiály, takže nemůžu říct, jestli z toho něco bude nebo ne. Nechci říkat ani, co by to mohlo být. To jako není asi úplně dobrý. Ale byl bych rád, kdyby se konečně něco povedlo. Jo, protože to si myslím, že tady fakt jako set sakra chybí. A Orbital to fakt nezachrání. Fakt ne. Jo. Je tady hromada věcí, které mám vybraný i z jiného nakladatelství, od kterého máme právě Radiant. Jednak se tam jedná o něco, co má zase přesah do mangy. To znamená, je to manga, ale kreslilý Francouz. A kreslilý na základě původních postav z nějakých, já teď nevím, jestli to trefím, jo, ze 70. nebo z 80. let, kdy to dělal Leiji Matsumoto. A nevím, jestli vy jste tak znalí, že znáte sérii nebo anime Ježmarja, jak se to teď jmenuje. Si na to vzpomenuji japonsky, no tak to vám asi moc neřekne. Yamato. Jo, ono v různých kruzích se to jmenuje trošku jinak. On je to vlastně jakoby loď nebo ponorka, to se to tváří jako ponorka, ale pluje vesmírem. A je to vlastně bitevní loď Yamato. Myslím si, že je to dost známý, vznikl nějaký jako film celovečerní na to. To je jedna z věcí, kterou udělal, nebo on ji navrh teda minimálně, a je z toho vesmíru, který on zpracovával, ale on udělal mangu o pirátovi, který nějakým způsobem bojuje proti mimozemšťanům, aby zachránil zemi. No, je to takový klasický trup, ale prostě funguje to. Je to super nakreslený. Je to
pro dnešní mládež si myslím možná i trošku už stravitelný, protože samozřejmě je to, má to velký prvky z těch 80. let, ale možná proto se mi to líbí, jo, protože ty 80. tehdy byly hodně, hodně jiný, než to, co je dneska. Jo. A ten Francouz tomu udělal takový jako volný pokračování těm 6 knížkám, nebo v kolika to vyšlo. Já myslím, že to byl kapitán Harlock, nebo jak se to jmenuje. A udělal tomu klasický 3 žiletky, celobarevný, myslím si, že má každá asi 50 stran, plus minus. A je to krásný, je to krásný. Chci to prostě, jo. Samozřejmě, jestli se mi to povede, je druhá věc, ale chci to. Jo. No, my jsme předtím trošku nakousli a já bych se na to rád ještě trošku zeptal hlouběji, jak se ti jako malýmu nakladateli pracuje tady v českým erbíčku. Já vím, že jsi jako zmiňoval, že nechceš jako líst moc jiným jako dozadí, že máš nějaký specifický vkus, ale přeci jen to je tady nějak rozhozený, nějak se to trošku překrývá, ať tím, že třeba Krev vydává nějakou mangu, ať třeba vybíral rozjel hodně Evropu, tak jak se ti tady v tomhle funguje? Co ti kdo vyfoukl, co ty zkoum vyfoukl, nebo naopak, co se straníš toho, aby se tohle stalo? No já si nejsem vědom toho, že bych někomu něco vyfoukl. Buď mi to nikdo neřekl, a jenom tiše někde skřípe zuby, a nebo prostě se to nestalo, což si myslím, že je pravda. Ale letos už jsem měl jako zprávu z Glenátu, jestli nemám zájem o něco, o co má zájem teďkonc nějaký nakladatel od nás v Čech. Načež jsem mi rovnou napsal, že jako, vidíte se, jednak o to teda zájem jako nemám, to jako děkuju pěkně, ale stejně bych jako, pokud už tam je nějaký takovejhle jako požadavek pod někoho, ať už to bude třeba Argo nebo Krev nebo někdo, tak já nevidím důvod, jo, prostě. Pokud to někdo se rozhodl jít do toho, že to tady vydá, tak už tady s ním budu bojovat, jako co to je za nesmysl. Co já jsem, no prostě. jako Davida Goliáš, prostě tuhletu válku bych nemohl vyhrát nikdy. No. A myslím si, že je to i způsobený tím, že nebo takhle, já nevím jak ostatní, jo, ale třeba já se s ostatníma podle mě moc nepotkávám díky tomu, že dělám věci, které ostatní nedělají. Co se týká Evropy, tak tam já šahám po nějakých hodně specifických věcech. Já neříkám, že by potom třeba někdo nemohl šáhnout, ale je to hodně nepravděpodobné. Protože já vidím ten pattern, který tady je. Ty lidi, a teď se jich nechci dotknout, šahají po něčem, co má buď vysoký hodnocení, rozumíš, Eisner a spol, a nemusí to být vůbec hezký, jo. Prostě je to Eisner, tak to jde, musíme to koupit a musíme to prostě vydat. A nebo k tomu mají nějaký zvláštní svůj důvod, proč to chtějí vydat. Jo. Třeba Tristero dělá takový, ale nějaký jako bizarnosti, že jo, a podobně. Který jako třeba mě vůbec neoslovují. Tak jako tam se jako nemůžeme nikdy potkat. Můžeme dělat jakoby de facto obě strany nezávislý komiks, ale prostě nikdy se nepotkáme, protože nechci tomu říkat underground, ale prostě v tomhle rybníku se prostě nemůžeme potkat v životě. Jo. Ten je tak velký, že když už by se náhodou stalo, no tak to je jako, to je jedna ku milionu skoro. A co se týká mangy, tak tu tady dělá jako, dobře, pominu asi Albatros možná, že tady něco udělal, jo, někdy, ale to dělá jenom Krev, že jo. No možná někdo jiný taky, jo. Vím, že tady vyšlo, to bylo tvé jméno, že to dělal někdo, nevím, jestli to dělalo. Nevím, kdo to dělal, ale vím, že to nebyl snad Krev komiks. A oni jedou čistý mainstream. Jo, tam jediný, co mě mohlo překvapit, no, zase ani nemohlo, jo, jsou ty špičatý klobouky. De facto ve chvíli, kdy jsem si jich, oni vlastně oznámili dřív, než já jsem si jich všimnul, když se to řekne takhle. Protože oni vyšli nějak poprvý minulý rok a já zase nejsem z těch, který by jako tu aktuální scénu na manga trochu nějak extrémně sledoval, tak úzce, že bych potom hned jako řekl, žešmar, to musí být strašně skvělý, to bych taky chtěl. Nicméně máme ji koupenou, takže ještě jsem ji nečet. Těším se na ní určitě, protože se mi líbí kresba. Určitě
jako z tohohle ohledu bych do toho určitě šel, kdybych tu možnost měl. Na druhou stranu si myslím, že si mnohdy lezou trošku do zelí právě tím výběrem. Jo. Oni sami sobě, když to řeknu takhle. Protože to máte Bleach a to máte Naruto. Jo. A to jsou de facto stejný tituly. Jo. Stejný. Tam jediný rozdíl je, že místo jutsu tam používáte Bankai. A to je ten nápad, ten cíl té cesty je jiný, ale ten progres je vždycky stejný. A to je samozřejmě společný pro všechny shonen mangy. A jako já chápu, proč to dělají. Stejně tak jako chápu, proč se rozhodli nakonec vydat Berserka, i když pokud jim není ukončený. A teď nevím, jestli jsem tady někomu trošku neskazil iluze. Berserk je určitě zajímavá manga. Ale možná není úplně graficky nebo obsahově to, co by někteří čekali. Jo. To je věc, jak bych to řekl. Berserk je jako hrozná výjimka v tom, co má, jako krev dělá. Já bych Berserka třeba nikdy nezačal vydávat už jenom z toho principu, že není dokončený. Jo. Ten rozdíl, proč vydávám Radiant, je, že vím, kdy na tom ten člověk začal dělat, vím, že na tom ten člověk dělá, vím, že toho člověka můžu kdykoliv kontaktovat. A vím, že je na něj vyvíjený nějaký tlak, aby dělal. A to, že nevím, jestli tak Radiant bude mít plácnu 18 knížek nebo 30 knížek, nebo jestli neskončí 15. To je mi celkem jedno. Prostě já si myslím, že to je dobrá knížka. A proto jsem se proto rozhodl. Je skvělá graficky a hlavně je to skvělý mix toho, co je manga a toho, co je francouzský komiks. To si myslím, že nenajdete v manze nikdy. Rozumíš? Prostě nejde. Tohleto, oni to Japonci nedokážou. Nikdy. Oni dokážou udělat dobrou mangu, ale ta se vždycky odvíjí od nějakých těch základních témat, které jsou. A krev jede zásadně shonen. Jo? De facto všechno z toho, co dělají, je shonen. Velmi zřídka je tam seinen, to znamená jakoby věc zaměřená hlavně na jakoby dospělejší publikum. To je Berserk. A ten, kdo v tom hledá jenom masakr, tak by mohl být možná trošku zklamaný. Jo. A to je vlastně i to, co já hledám u mangy. Kagaster není shonen, i když se to můžou ve Francii takhle tvářit, že je, jo, prostě není to pravda. Kagaster je svým způsobem, ale musíte to chtít najít, politický drama. Jo. Jasně, je tam nějaký kluk, který něco dělá a někoho ochraňuje a dělá to za nějakým účelem, ale to, co se děje na pozadí, je to důležitý. Není důležitý to, že se mají, řekněme, nějaký dva mladí lidi rádi a prostě jsou v nějakém posraném světě. A ze stejného důvodu chci najít, nebo jsem našel teďkonc, věc, která je hrozně neobvyklá pro Japonce, z mýho hlediska. A to je vlastně titul, který jsem ještě nestačil ohlásit, ale už ho máme dojednaný, nebo ne dojedné, už ho máme zaplacený, už je prakticky jasný, že ho vydáme. Jo. Prostě to, tam už není cesta zpátky. Jo. To je jediné, co mi brání toho jako vyhlásit oficiálně, je, že jsem si ještě nedal práci jako oříznutou bálku. Ale když si představíte živý mrtvý v Tokiu, to je něco, co mě zajímá. Jo. Protože živý mrtvý v Evropě, nebo já nevím, Skandinávii, nebo prostě já nevím, v Americe, jo, ať už severní, jižní, to bude furt stejný to bude. Jo. Tam není možnost, aby se to nějak změnilo, protože ty lidi, ta kultura je hodně podobná. Není jako totálně stejná, ale je hodně podobná. V Americe to samozřejmě extrém v tom, že tam má každý druhý bouchačku, že? Ale v Japonsku ne. A o tom to je. Pokud budete mít něco takového, nějaký outbreak tohohle typu, v Tokiu, který má prostě bambilion lidí, jo, který jsou tam nahrnutý prostě do těch malých baráků nebo do těch bytečků a nejsou tam zbraně, prakticky ani policajti nenosejí zbraně, tak máte zaděláno na hodně zajímavou věc.
Má to dva díly a já se na to hrozně těším. No, já se na to hrozně těším. Četl jsem od toho autora něco předtím a to jsou mangy, které chci dělat. No. Každopádně zní to hrozně dobře. Už mě to hned navnadilo. Jo, a teď jsme vlastně nějak teda probrali tu budoucnost a já bych se ještě vrátil trochu do přítomnosti, protože nemůžeme se téhle otázce přece jenom vyhnout, co ten COVID, jak tě to ovlivnilo. Prodává se víc online aspoň, nebo je to prostě fakt jenom jeden velký problém? No já myslím, že COVID je jenom takový katalyzátor, že jako kdo chtěl se vymlouvat, tak se vymluvil na COVID, kdo se řekněme, dokáže nalejt čistý víno, jo, prostě do té sklenice, tak ví, že ten problém s knížkama, to není jenom s komiksama, ale jako s knížkama, to není COVID, jo, ten problém chodí se kolem něj tak nějak potichoučku, polehoučku, ale je to ve struktuře. A jsme na tom jako v zásadě všichni stejně v tomhle směru. Samozřejmě bylo to vidět hned, kdy to bylo v březnu nebo v dubnu, kdy vlastně Euromedia vyhlásila takovej ten jako dost nepříjemný otevřený dopis, nebo co bych to řekl, že prostě jako sorry, ale protože COVID, tak jako přestaneme vám vyplácet faktury a podobně. To si myslím, že bylo jako hodně přes čáru, ale samozřejmě to souvisí s tím, jak asi fungujou. Jo. Já jako do nich nevidím, nechci očerňovat nějak, to si jako nedovolím vůbec. Ale myslím si, že COVID na jednu stranu by měl být příležitost pro nás, pro všechny, co jsme jako zažili nějak jako v tom knižním biznisu, aby jsme se nad sebou zamysleli a řekli si, jestli to nejde dělat jinak. Jo. Jestli to fakt musíme furt hrát tímhletím způsobem, protože v tom je jako Česká republika hodně zajímavá, že prostě ty lidi furt chodí do těch knihkupectví a furt si tam chtějí ty knížky jako vybírat podle toho, jak vypadá, jak se ošahá, že jo, jakou má obálku, jaký má papír a já nevím co všechno. Což u těch komiksů je občas trošku problém, protože samozřejmě zavřou do vitríny. Ale trochu to patří k té kultuře, kterou tady máme, jako máme. A na jednu stranu bych byl hrozně nerad, aby jsme oni kvůli nějakému posrnému covidu jako přišli. Jo. To si myslím, že ty knihkupci v tomhle jako trpějí nejvíc. Jo. Samozřejmě, kdo mohl, tak přešel aspoň částečně na nějaký ten online prodej, který se, když budu hledat něco dobrýho, tak se samozřejmě zvednul. Jo. Samozřejmě jako na mým mrzkým e-shopu se jako nějakým způsobem zvednul. Ale můj e-shop jako nikdy nebyl myšlený tak, jako že by mě měl jako zachraňovat. Jo. Je to spíš jenom možnost, že když už o nás někdo slyšel a chce nás, nebo mě teda konkrétně, přímo podpořit, tak může přijít a koupit ke mně. Ale já samozřejmě mám i nějaký vnitřní hnutí, který říká, já budu nabízet knížku, která vyjde třeba na 14 dní, za týden, za 3 neděl, podle toho, jak se to povede, udělat nějaký předprodej, něco jako dělá, že jo, a Comics Centrum, to se mi hrozně líbí, že prostě si člověk může říct, OK, tuhle knížku jsem chtěl, nebo mě zaujala natolik, že fakt jdu do toho a koupím si ji, protože bych si stejně koupil a koupím si výhodněji, dostanu ji. Možná ne jako úplně jeden z prvních, protože my samozřejmě nedostaneme ty knížky dost často tak rychle, jako je dostane třeba distribuce. Když někdy jo, někdy ne, no, takže je to takový 50-50. Pak samozřejmě druhá věc, jak to přijde přes zásilkovnu. Ale je to prostě podpora. My samozřejmě všichni víme, že ta distribuce něco stojí a dělá svou práci, a tak je to v pořádku. Jo. A nemůžu ale jako říct, že ve chvíli, kdy přejdu na ten plný prodej, že budu dál prodávat si knížky prostě za nějakou tu původní cenu, protože tím bych šel proti těm lidem, kteří si to předobjednali. Jo. To si myslím, že je špatně. A druhá věc, chci držet aspoň, nevím, půl roku tu původní cenu, tu doporučenou cenu, aby na tom nebyly bytý zase ty druhý, jo. To znamená hlavně ty knihkupci, jo. Nebo nechci říkat jiný e-shopy, jo. Protože samozřejmě ty náklady na ten provoz má každý trošku jiný, jo. Ale je to o tom, že prostě nastaví se nějaká cena, jak by se měla dodržet.
A je jedno, že si to u mě ten člověk nekoupí. Jasně, ať si to koupí, já nevím, v levných knihách, no, ne v levných knihách, ale prostě v nějakých jiných e-shopech, nebo když má tu možnost, teď zrovna nemá, že jo, ale prostě v knihkupectví si to vybere a koupí si to, tak to mi udělá taky radost, jo. Jasně, nějaký peníze přitečou z těch jiných kanálů a bude jich podstatně míň, ale prodá se mi knížka, to je pro mě jako důležitější. Pro někoho jiného ne, jo. Pro někoho jiného ten jede čistě na kvantitu. Jo. Ten prostě řekne, já musím prodat x tisíc knížek třeba za půl roku a pokud se mi to nepovede, no, tak jako sorry, tenhle ten business model jako úplně nevyšel, jo. Takže příště jako třeba nic nevydám. Což je věc, který se chci jako vyhnout. Jednak z toho důvodu, že jako jsou v tom moje peníze, jo. To je jeden z důvodů, proč jsem jako nezakládal SROčku. Že jsou to moje peníze. Jo. Znamená, když na něco nemám, tak to prostě nekoupím. Jo. Nebudu si na to půjčovat, to je prostě naprosto holý nesmysl. A z toho důvodu se mě korona nedotkla. Jo. Protože jediný peníze, který jsem potřeboval zaplatit, a to byl můj problém, který jsem řešil s tiskárnou, že mi řekla, teď potřebujeme zaplatit ty dvě knížky naraz. Jo. A to byl samozřejmě trošku jako nečekaný zvrat, který samozřejmě řekl, jasně, budeš muset chlapče sáhnout asi do nějakých úspor, protože jako těch peněz by tam za normální okolností by tam ty peníze byly, ale byly by tam až za měsíc, jo. Ale jelikož tam musíš zaplatit už teď, tak holc si to musíš vykrýt z vlastních prostředků, který mám prostě stranou, no a to je jediný, co se mi stalo, jo. Jinak samozřejmě korona, ne korona, jede se dál. Některé věci se samozřejmě odložily, protože jako nemá cenu to hrnout, když víte, že jsou knihkupectví zavřený a ten způsob, jakým to tady funguje, je, že když tu knížku nějakým způsobem neukážete těm lidem v rámci nějakých prvních tří měsíců, co vyšla, tak ty lidi vlastně v úzovkách zapomenou, že vůbec něco takového existuje. Takže pak se to prakticky neprodává, ta knížka. Nebo takhle, mluvím za sebe, jo, nechci mluvit za jiný, no, to jako si vůbec nedovolím. Ale u nás je to tak, že vlastně první dva měsíce má ta knížka nějaký obrat a po těch dvou měsících je spíš zajímavý, když ten obrat trvá. Jo. Proto říkám, Kagaster je nejúspěšnější knížka, respektive série, protože ta se prodává pořád plus minus nějakým konstantním tempem. Kdežto ty jiný třeba spadly na a nevím, si myslím, jednu, dvě knížky měsíčně, jo. Dobře, no, tak jako stane se, no. No a když říkal, že se ta knížka neukáže, tak neovlivnil tě COVID v tom, no tady ta celá situace v tom, že právě zrušil takový ty věci, jako třeba pro tebe asi nejdůležitější Anime Fest, nebo třeba Světkyně, takový tyhle festivaly? No, Světkyně se mě úplně nedotknul, protože ten samozřejmě já možná řeknu jako paradox, jo, že jako cenově je pro mě jako zapovězený, jo. Ale já nevidím pro mě přínos tam mít nějaký ministáneček za šílený peníze v té jejich nafukovací hale ve vydejchaném vzduchu, zabít tím, nevím, čtvrtek, pátek, sobotu, neděli, jo. To jsou, pro mě jsou to prakticky dva pracovní dny, za který já v úzovkách po večerech si vydělám víc, než to, co bych tam mohl jako naschromáždit za celý ten svět knihy, jo, prostě to, i kdyby tam prošlo, já nevím, 100 tisíc lidí, prostě moje knížky si nebude kupovat tolik lidí, jasně, určitě jich víc lidí uvidí, ale Anime Fest je z hlediska cílení pro mě daleko důležitější, takže ano, Anime Fest jsem hodně oplakal a samozřejmě letos, pokud nebude, už teď byl přesunutý, tak mě to bude zase mrzet. Poplakal jsem ho teda loni i z jiného důvodu, a to z toho důvodu, že už jsem byl domluvený s autorkou jedné naší knížky, který jsme zaplatili letenku a všechno, a bohužel samozřejmě to nedopadlo, že? Protože oni pak řekli, že se teda jako lítat nesmí, nic se nesmí prostě, jinak nedej bože, aby se někdo nakazil, že? A skončilo to tak, jak to skončilo. No, ona skončila zůstala v Austrálii a my jsme zůstali tady každý doma. No. A takže jsme aspoň vydali její druhou knížku, která teda jako dlouho byl takový rest, který jsme měli, protože samozřejmě tím, že to je taková polomanga, polobeletrie, tak nám to trvá hrozně dlouho. Takže aspoň to jsme vydali. A uvidíme, jak to bude. No.
chtěli jsme pozvat i Sáru Rozy, vlastně i s jejím kolegou, co dělali Shuriket. Tam ona nějak v jednu chvíli jako řekla, že asi nebude moc, protože vysoká škola. Takže jsem řekl, jasný, v pohodě. No, ale pak nám to stejně zatrhli ještě v Animefestu, že teda jako už těch hostů mají dost, že jako už to jako musíme mírnit. Takže jsme je pak odvolali, že by byli na tenhle rok, no, ale jako vypadá to bledě, no. To je vtipný slyšet, že odvolávají hosty, že už je hodně hostů, že vždycky spíš, že to mi přijde, že to je jako naopak, že by chtěli někoho získat, ale prostě bude to nejsou finance nebo zájem. No, já se ještě zeptám na jednu věc, která taky bouřila komiksovou komunitou a vždycky se tak jako pravidelně vytáhne, přetřese vždycky s nějakým novým případem, a to je překlad. Priority překladu, samozřejmě, jestli někteří, je tady x různých barikád, ten největší je, že zachovat integritu originálu, prostě co nejvíce přiblížit. Samozřejmě některé nakladatelství se kloní k tomuhle, i když podle mě žádné nakladatelství není úplně jako vyhraněný. Potom je tam samozřejmě druhá barikáda, která prostě říká, co nejvíc to přiblížit ne tomu originálu, ale tomu českému čtenáři, prostě jak vtipy počeštit nebo lokalizovat, tak i celkově to zpracování, ty překlady. Jak se k tomu stavíš ty? Jak, který si se snaží vydávat? Co rozlišuješ, že je spíš důležitější přiblížit tomu čtenáři, nebo naopak, co směřuješ k tomu, že to necháš tak, jak to je, ale aby se ten čtenář, tak, když je jako vědomý si toho, nebo já jako uznal, tak si řekl, a vidíte, to znám a chápu to. A pro ty ostatní scénáře to bylo nějaké vysvětlivce, co je pro tebe jako priorita, nebo co je pro tebe směr, nebo jak se k tomu ty stavíš? No, já nevím, jestli patřím asi na jednu z těch barikád, nebo na jednu, nebo na druhou. Jako asi možná trošku spíš na tu druhou, co jsi říkal. To znamená, pokud to dává smysl, a to si myslím, že je hodně důležitý zmínit, pokud to dává smysl, tak udělat překlad tak, aby ten člověk nemusel dohledávat informace, co bylo myšleno nějakým jokem, který se tam objevil. To znamená, pokud je to vyloženě nějaká blbost, která hříčka slov třeba nebo něco takového, tak klidně použít něco, na co jsme tady v Čechách zvyklí, použít to, no problém. Jo, tam si myslím, že jako to ničemu neškodí, spíš pomáhá, protože člověk, který není nějakým způsobem políbený, tak ho to pobaví a nebude to nějak jako řešit. Člověk, který je originál, tak ho to možná zarazí, ale je na něm, jestli ho to pobouří nebo ne. Jo, ty jako nemůžeš se zavděčit všem, to prostě nejde. Jo, to jako tuhle válku nemůže jako člověk nikdy vyhrát. A je důležitý si říct tady jako, co chceš dokázat tím, co tam děláš. A my samozřejmě trošku válčíme v Radiantovi. U jiných komiksů ten problém nemáme. A jednak protože jako se nedotýkají jako nějakých takových témat, třeba strašáci tam, pokud vím, není jako nikde v rámci celého textu zmíněný být jediný strašidlo, který bychom jako znali z Čech, jo, si vymyslili třeba něco jako vodník, jo, prostě. Takže tam jsme nějakým způsobem jenom pracovali s tím, jak použijeme češtinu, aby to nebyly fakt jako děsuplný věci, jo, co tam jako vycházelo. Jo. Protože třeba ten hlavní záporák, který je tam pojmenovaný jako strašák, tak samozřejmě Hnídopich přijde a řekne, ale strašák je strašák do zelí, nebo něco takového, co odhání vrány a podobně. Jasně, jako tam není o čem. Na druhou stranu, jak přeložíte něco, co jakoby v základním přeneseném významu znamená člověk, který chodí o 7 hodině. Jo, to je, jako můžete říct, to je polednice, ale ten, je to chlap, jo, nemůžete říct, je to poledník. Jo, prostě to je nesmysl. Jo. A to je ten základ, který musíte si říct, co je pro vás důležitý. Mít to za každou cenu naroubovaný, jo, abyste byli zajímaví, nebo prostě se snažili někomu udělat dobře, nebo hledat v prastarých análech, jestli náhodou se tady někde něco takového nepřeneslo, přestože ze všech mě známých zdrojů jsem vyčet, že to je prostě jenom specifikum Francouzů, jo, a ještě jenom těch, kteří se náhodou nacházeli v Americe, jo, takže to je jako hodně zvláštní věc.
tak pak si řeknete, no tak jako, co, no tak má cylindr, že jo, strašáci by jsou takový, že jo, takový panáci do pole vždycky, že jo, mají cylindry a takový věci, tak jsem si řekl, že to bude strašák. No a jestli to je dobře nebo špatně, no to mě jako můžou soudit jiný, jo, to jako já nemůžu soudit sám sebe, jo. A jestli se jim to líbí nebo ne, zase, jo, jako mně se to líbí, jo, ale to se ptáte špatný člověka, že jo. Co se týká jiných komiksů, tam se snažíme jako držet tu notu, aby byla co nejblíž tomu, co se tam říká. Jo? Protože hlavně u těch japonských komiksů, hlavně u Kakastru, který nám jako rvali do hlavy, musíte to přeložit z francouzštiny. Jo? Což jsme teda jako udělali, jo? Primárně, že to šlo z francouzštiny. Ta druhá věc je, že jsem to pak jako samozřejmě jako kokos ještě za pochodu, když jsem to sázel, překládal z originálu z japonštiny, abych si kontroloval, jestli tam třeba chlapci nenasázeli něco, co tam jako vůbec nedává smysl. Protože tam už je problém v tom, že překládáte z překladu. A to, co oni můžou říct z japonštiny, jim nedává smysl, ale oni to nahradějí právě, jak říkáte, aby to přiblížili Francouzům, tak nám to nebude dávat smysl a my to přiblížíme Čechům na základě toho, co tam bylo francouzsky. No. To je přece blbost, že jo? Tak jako se spíš budu snažit najít něco bližší tomu, co je tam japonsky, nebo to, co my máme zažitý jako česky, ale je to dost blízko tomu japonskému významu, než aby to byl blíž francouzskému významu, když to řeknu takhle. Jo? Nevím, jestli je to úplně patrný, na který té barikádě stojí, myslím si, že jsem tak někde jako uprostřed, jo. Až půjdu s vidlema, tak jako to odnesu velmi nepěkně. Takže uvidíme, no. A co takový ty věci, které spatřují k tomu světu? Vím, že třeba zmiňoval jsem Radiant, tak tam, že když jsme se kdysi bavili, tak tam řešil nějaký překlad právě nějakého textu, co se týkal, byla to nějaká slovní hříčka. Jak se tady s tím popasírováváš, popasováváš? No, tak to je zrovna věc, kterou si teď můžu asi otevřít přímo, ať tady úplně nemluvím z toho, z paměti, protože jsem jí tam zrovna nedávno sázel. Teď, jak jsem trošku ochořel, tak jsem se na to vybod, takže se asi Radiant trošku upozdí, ale to je asi druhá věc. A v zásadě jde o to, že je tam nějaká informační tabule. Na té tabuli je prostě text a ten text má na začátku vždycky první písmeno, má zvýrazněný. A když chvíli vydržíte, tak si tady najdeme Radiant Block. A v tom původním francouzském je jedno, co tam je jakoby ve smyslu. Jo, to je jedno, my to tady prostě nemáme. To je přesně ten... Co si narážel, že prostě, když tady nemáme, tak bychom tam museli dát nějakou šílenou poznámku a to znamená to, nebo tím bylo myšleno tohle a tohle a tohle, nebo dát prostě pomalu poznámky na celou stránku na konci, jo, což u mangy je dost blbý, protože je to první stránka, kterou si otevřete, že? Když nejste teda poučený, samozřejmě, že se odčíte zpravo doleva. Ale já už tam budem... Jde o to, že je to nějaký hlasatel a ten tam vyřvává prostě lidem nějaký informace. Představte si to, jako kdyby tam vykládal zrovna o počasí, o tom, co se děje ve světě, nebo v tomhle případě jsou to ostrůvky, tak na jejich ostrůvku. A jsou to prostě nějaký zprávy. Jo? A to je jediný, co člověk potřebuje jako vědět. Tak. Druhá věc je, že mě hrozně zaujalo, že proč je to jako zvýrazněný, přece není úplně normální. Protože ten překlad nedával najevo, že by měl na nějakou realitu francouzskou nebo jinou prostě navazovat. Takže jsem chvíli pátral, až jsem tady jako vypátral, že je to narážka na francouzskou televizi nebo kanál, který je něco jako u nás třeba ČT24, jo. Která se zabývá právě tím, že informuje o tom, co se děje, že jo, v regionech, nebo v tomhle případě by to bylo nejlepší jako informace z regionu. A teď je otázka, jak to přeložit, že jo, protože vy máte nějaký písmena a teď, aby to mělo
zachovaný ten původní smysl, tak byste tam měl nejlépe zachovat, že jo? A vymyslet k tomu alternativu, která bude česky, a tím vlastně nakrmíte vlka, ale koza zůstane celá. Protože tam dáte někam poznámku, co tím původně bylo myšleno, aby si to ten člověk jako mohl případně ověřit, že teda jako nekecáte, že jste si tam nemysleli nějakou ptákovinu. A zasmál se tomu, co jste tam napsali. No, to je to podle mě to důležitý, co chcete dosáhnout. Hmm. Protože v prvořadě je to jako komická věc. Tak, já už jsem to konečně našel. A ve výsledku tam máme lidový celostátní informátor. A samozřejmě LCI je věc, kterou nemůžete nahradit ničím, protože ono je to nějaký lé, něco, informer a podobně. Ať tady jako nepaskřivím v francouzštinu. A teď jsme potřebovali použít ten fond, který jsme za pánbů našli teda, protože samozřejmě Francouzi ne úplně vždycky dodávají fonty všechny, které jsou použitý v knížce. Takže si dost často musíte vypomoct sami. A LCI je samozřejmě, jak jsem říkal, zpravodajský kanál z mediální skupiny TF1, La Chaîne Info. A to je jediná informace, která jako v knížce bude. Samozřejmě, jestli si o tom chce někdo přečíst, ať si jde třeba na Wikipedii a počte si, jo, kdo to vlastní a tak dále. Nic víc jako tam o to nejde. Jo. Ale důležitý je, že ten francouzský text byl stejný nesmysl, jako tam máme my česky. Jo. Neměl nic společného s francouzskou nějakou televizí, ale tím, že zvýraznili ty písmena, tak tím Francouzům dali najevo, o co se jedná. Ty Francouzi vědějí, rozumíš, to je prostě... A těch jakoby věcí zaplat pámu zatím nebylo hodně, jo. Ale tím, že to je francouzský komiks a tím, že se snaží, nebo řekl bych, že bude snažit i v dalších dílech reagovat na nějakou situaci, která v době, kdy ta manga vycházela, reagoval, tak je samozřejmě otázka, jestli to ty lidi, kteří to pak budou číst u nás, vlastně s nějakým x letým zpožděním. I když to téma je, dejme tomu, v tomhle případě je to nějaká imigrace. Jo. Takže jestli se tomu budou smát, anebo jestli u toho budou brečet. Protože ono je to, jak bych to popsal, jo? Aniž bych tady vyloženě spoiloval něco. To je nejtěžší. To je nejtěžší, no. A já teď nevím, jestli tady mám přečíst jenom něco, co ten hlasatel jako říká. A abych si pak nevydobil nějaký kartáč, protože ono samozřejmě, když si to člověk přečte bez kontextu, tak by to mohlo znít v mnoha ohledech, asi nechci říct antisemiticky, jo. Ale minimálně by to mohlo některý lidi svádět a triggerovat, myslet si, že to jakoby napsaný za jiným účelem, než to je. Jo. Ten účel byl dělat si z něčeho srandu. A to ty Francouzi dělají celý život. Takže jestli to někdo vezme špatně, jak osobně, jo, dotkne se ho to, tak je mi to líto. Jo. Mě to hrozně mrzí. My jsme se jako, nebo já jsem se konkrétně snažil i s překladatelkou, která to přeložila natvrdo, tak jak to tam bylo. A mě bylo jasný, že já to tam nemůžu tak natvrdo nechat, prostě, protože to bylo moc explicitní. Jo? A chtěl jsem do toho vníst aspoň trošku toho, jakoby, aby bylo znát, že tam je trošku ty recese. Jo? Nevím, jestli se mi to povedlo samozřejmě. To jako musí ohodnotit už potom čtenář. Hmm. A samozřejmě druhá věc je, že těžko říct, jestli to ocení třeba mladý čtenář. Jo? Do nějakých, dejme tomu, do 15 let. Ale zase třeba starší čtenář to možná o to víc, jako, no to zaujme, jo, třeba, že si řekne, aha, tak ono to možná jako není jako úplně manga v úzovkách pro malý děcka, jo.
A to je to dilema, to je právě, co ten překlad může ovlivnit a kterým směrem to může postrčit tam nebo tam. No. Ale když jsme se ještě bavili o tom překladu, narážíš na nějaký třeba problémy, když s, myslím, s poskytovateli těch originálů. Zrovna, když jsme mluvili u toho Radiantu, já si myslím, pamatuju, že jsi tam něco řešil s kouzlama. Jo. A tam jsme řešili problémy, no. Jednak se jménama, tam jsme měli problém hlavně se jménem Jaga, který byl s Y. A my jsme, nebo já jsem říkal, podívejte se, ale my jako Y běžně nepoužíváme, jo, v českém jazyce. To jako... Jako jasně, je to jméno, jo, ale my Jagu známe, jo, babu Jagu v úzovkách. To je jako pro nás relativně normální věc. A i když je to chlap, v tomhletom případě, tak nevidím důvod tam jako nezměnit to Y na J a použít to takhle. Takže byl kolem toho nějaký boj, vyhrál jsem ho společně s nějakýma jinýma jménama, ale u kouzel jsem teda musel udělat zpátečku, protože tam původní plán byl, že všechny kouzla, které se v té knižce objevují a objeví, tak budou přeloženy nějakou vtipnou formou nebo příhodnou formou, ne možná vtipnou, ale příhodnou formou, aby byly někde na způsob Harryho Pottera. Jo? Samozřejmě Harry Potter nemá jako úplně všechno předložený, protože něco je tam, že jo, latinsky a tak dále, ale asi víte, kam mířím. Jo? Prostě aby to bylo ve smyslu, zmiozel je prostě nějaká šílenost, kterou si překladatel vymyslel a je super. Jo? To je můj osobní názor, je super, protože ten člověk to prostě vysloví. Jo? Jako já nejsem schopný vyslovit anglicky ten Slytherin prostě do dneška, jo, prostě a to je, mě by to hrozně jako vadilo při čtení, když se přiznám. A na to podle mě ten člověk musí myslet, jo. Samozřejmě my jsme u těch kouzel prohráli ve smyslu, že tam je nějaká jako vyšší inteligence za těma kouzlama a že to oni prostě nechtějí. To znamená, některé kouzla jsou česky, protože jsou francouzsky původní. To znamená třeba nějaká titánová pěst nebo prostě nějaké bláboli. A některý jsou anglicky, protože prostě mají třeba označovat, že ten kouzelník je jakoby na vyšší úrovni. Jo? To je argument, který nám přednesli. Já jako úplně s ním nemůžu bojovat v tomto směru. Takže tam máte třeba Cauldron Crush. A v druhé knížce jsou ještě navíc latinsky, který jsem se rozhodl teda samozřejmě, že tam ponecháme. Protože samozřejmě latina je takový krásný jazyk a ten se jako hodně špatně jako nahrazuje v tomhle tom směru. Takže to je takový jako multikulturní do jisté míry, ale pořád se budu snažit, aby tam byly věci maximálně přeložené, které dávají smysl. Oni třeba chtěli zachovat i slovo bank, který je v první knížce, tam se odehrává jistá část vlastně před a v bance a asi na třech stránkách je tam prostě normálně anglicky bank a my jsme tam udělali banka. Jo. Říkal jsem si, to prostě přece není žádný problém, ne? To nemůže nikomu vadit. No, to byla chyba lávky samozřejmě, takže jsme se tam dva dny dohadovali o tom, jako proč tam máme banka, co to má znamenat, jak si to dovolujeme. A já říkám, no tak jako, když tam máte anglický bank, tak proč tam nemůžeme mít česky jako banka, jako jak je v tom, jako nemáte to francouzsky, máte to anglicky, celá knížka je prostě jako každý pesí náves, tak by bylo dobrý, kdyby to mělo aspoň nějakou štábní kulturu, že jo. Protože člověk se jako těžko orientuje v tom, co je jako záměrně chyba, jo? Protože tam některý postavy fakt mluví jak Tataři. A něco, co je jako záměrně udělaný jiným jazykem, aby to dělalo nějaký zvláštní dojem. Jo? No, banka nakonec prošla a to jenom z toho důvodu, že takových věcí tam samozřejmě bylo jakoby podprahových hrozně moc. A my jsme je všechny překreslili, jako třeba Almina Observatoř, kde jsme trochu bojovali s místem, ale prostě všechno to vypadá prostě jako super. A to jsou prostě věci, kterých si ani nevšimli.
A ve chvíli, když jsem na ně jako udeřil s argumentem, podívejte se, vy si všimnete jenom toho, co je fakt jako do očí bízící, ale to, co tak jako perfektně splyne s tou kresbou, že prostě není to přes půlku stránky, ale je to tam vidět a vy to prostě nevidíte, protože jste tak zblblí. To je prostě z mýho pohledu naprosto perfektní práce. A je to argument pro to takhle dělat dál. Načež teda nevím, jestli měli nějaký, tam zase bylo jako více úrovňový jako schvalování, protože jedno schvaloval náš agent, nebo to je nějaký ten prostředník, a pak tam bylo ještě schvalování vyložený jakoby zástup autora, protože to bylo jakoby agent, který reprezentoval nějaký nakladatelství, který je moc malý na to, než aby se o to staralo samo. A to prostě jako asi řeklo ano, v pohodě. Takže v tomhle směru dobrý a já se trošku netěším, až s Radiantem 2 budeme do stejné bitvy. A zase to přináší tu přidanou hodnotu čtenářům, takže určitě to jsou bitvy, které by měly být bojované. Jo, hele, už se blížíme k nějaké druhé hodině rozhovoru, takže bychom tu pomalu směřovali ke konci. A já bych se tě, Honzo, teda jenom zeptal, jestli z toho všeho, co už si vydal, je jedna série, kterou by si doporučil našim sledovačům, posluchačům úplně nejvíc. Co je tvůj největší favorit zatím z těch vydaných? No, můj největší favorit je rozhodně Radiant teďkonc. Je to samozřejmě pro lidi, kteří se chtějí bavit u toho komiksu, jo? Jako ve smyslu smát. Neber se moc vážně. Samozřejmě už jsem viděl na komiks, že lidi se jako ťukají palcem do čela, jako jak může někdo dát dohromady slovo manga a francouzský shonen. Jo? Prostě, jasně, představte si, může jako tyhle ty hnutí jsou tady podstatně díl, než jste si to jako uvědomili. Jo. To je jako první věc, kterou bych vám chtěl jako vzkázat. A to, že vy o tom nevíte, je jako váš biznis. A ta druhá věc, Radiant je samozřejmě shonen. To znamená, musíte počítat s tím, že to bude asi dlouhý. Jo. Teď to má 14 knížek. Teoreticky by to mělo mít zhruba 2-3 knížky ročně ve Francii. A my se budeme snažit držet krok, aby jsme udělali v následujících 3 letech nějakých těch kolik 6-7 knížek, nevím, kolik to přesně bude. A pak pokračovali samozřejmě. A s tím, že je to rozdělený do nějakých arků, který mají zhruba 4-5 knížek, takže by to nemělo být pro lidi, kteří jsou trošku unavení z těch dlouhých sérií, právě jako Naruto, Bleach a podobně. Ale který je mají rádi, jo? Tím nechci říct, že jsou špatný, jo? Že jsou dlouhé série špatný, jenom mě prostě nebaví. A můžu prostě v klidu podle mě skončit, protože možná to nebude mít úplně uzavřený konec nějaký, protože samozřejmě hlavní hrdina Set se snaží hledat nějaký zřídlo těch příšer, který tam dělají ten největší Braigl. A to se mu samozřejmě za 4 knížky nepovede, ale je tam hromada postav a každý si podle mě najde tu svou, která ho bude zajímat. Jo? Ať už je to Set, který je trošku jako přiblblej, přisprostlej, nebo je to de facto ta jeho kolegyně, a ta Melí, která je taková jakože hrozně slušná, všem tak nějak jako vyká, nebo snaží se vykat, má problém s tím, že nemá kamarády, prostě má z toho hrozný trauma a čas od času má prostě svůj chvilku, kdy prostě bouchne v hlavě a z Melí holčiny se stane prostě totální symetrika a nemá problém prostě někam hodit fireball a zlikvidovat lidi, protože prostě jí to přišlo jako dobrý nápad a ty lidi stejně jenom srali. No. Takže těch postav tam bude samozřejmě postupem času přibývat. Každá je trošku jiná, každá má svůj vlastní příběh, nějaký vývoj, všechno se to točí kolem nějakých magických bytostí, jsou tam nějaký jako antagonisti, že jo. Očividně jsou to nějaký inkvizitoři, kteří jako s těma čarodějema nejsou úplně jako za dobře. Hned vlastně v druhé knižce začíná teďkonc první nějaký, dejme tomu takový ten boss fight, kde se představí jeden takový zapálený inkvizitor, který nemá čaroděje vůbec v lásce, zatímco ostatní, dejme tomu nějakým způsobem tolerujou, tak tenhle jako fest nesnáší. A na tom je fakt vidět ta francouzská ruka, jak Tony Valente
chápe, jak kreslit mangu. Jo, to je, myslím, na první pohled jasný. Všem. I těm, kteří neznají mangu. Prostě musí vidět. Tohle je japonská kresba od začátku do konce. A je v tom ten humor, i v té kresbě, ten francouzský humor. Já zkusím, nevím, jestli to jde nějak jako nazdílet, že bych tady ukázal vlastně tvář toho hlavního záporáka, až tady najdu nějakou hezkou. Našeho Konráda. A pokud ho se do něj prostě člověk nezamiluje, tak jako já nevím, už do čeho prostě. Jo. Samozřejmě hromadě lidem může připomínat jinou postavu z mangy, se kterou tady nemá vůbec nic společného, krom toho, že je holohlava. Modří už vidí možná. Ale já si dovolím tady zkusit to nějak. Jde to tady nějak nazdílet, co myslíte? Určitě tam jde, ale nevím, jestli to Gabo, nemůžeš dát nějaký prezentování nebo něco takového přepnout u Honzy. Já se podívám, jestli tady něco vůbec takového je, protože já myslím, že by dole prostě měl být sdílet obrazovku. A nevím, jo, pravo. Jsem teď něco zkusil. Jo, super. Jo. A je to, vidíme. Jo, tak já nevidím nic, ale... Vidíme, co ty vidíš, reálně. Takže tady asi vidíte pana Konráda, který zrovna dostal nějaký nepříjemný zásah a úplně se mu to nelíbí. A tento naprosto miniaturní člověk je vlastně hlavní záporák. Není to asi žádná věc, jakoby, že bych něco odhaloval, protože to je prakticky jasný už z prvních stránek toho komiksu, kdy se tam nějakým způsobem začne objevovat. Bude s ním nějaký fight v následujících knížkách, který je podle mě naprosto šílený a zběsilej a skvělej. A všichni, kdo mají rádi mangu, si myslím, že by neměli Radiant takový nechat. Jo. Samozřejmě je to ta strana, kterou tlačím jako shonen. Chci otevřít ještě stranu pro, dejme tomu, nás starší, který nechtějí mít jenom jakoby hloupý vtipy a nekoneční série, ale i něco jako vážnějšího, a tam by právě měly být ty zombie. A když jsme u toho, tak možná můžu ukázat možná i obrázek. Samouvám, že to mám připravený, protože jsem s tím úplně nepočítal. Jasně, kdo by, jasně. Kdo by mohl? Já aspoň mezi tím zkrátím čas, zeptám se Ondry, jak se u vás doma těší na Shurikety 2? Shurikety 1 byly tady partnerkou velmi kladně přijaty, takže 2 vyhlíží. Ona je vůbec jako nadšená i jak ze Shuriket, tak ze strašáků, takže ale budeme dál nakupovat. Takže takhle nějak bude vypadat obálka jedničky. Nice. Takže... Asi z toho je jasný, že to nebude úplně... Romantická komedie. Ano. O lásce a špatné dentální hygieně. Tak. Rozhodně si nemyslím, že by měli lidi čekat něco jako procházku růžovou zahradou, takže... Uvidíme, jestli to splní očekávání samozřejmě. To. Já jsem třeba to hodně zvědavý. Až pro mě manga jako sekundární zájem, tak tady právě ty
kratší série jsou pro mě mnohem větší lákadlo, protože vím, že když se to pustím, tak se nezavazuju k nějakému jako dlouhému prostě vyčkávání na další tituly, ale že to je pěkně pohromadě a když je to takovýhle zajímavé a veselé téma, tak to je ještě o to větší lákadlo. Budou toho dvě knihy, a je to uzavřený samozřejmě, a celkem jsou zhruba po 200 stranách, takže to jsou taky docela špálky oproti manze, která má kolem těch 160 stran plus minus. A jsem zvědavý, no, jako knížky by měly být plus minus stejně, jo, buď najednou nebo téměř najednou, s nějakým, dejme tomu, několika týdenním rozestupem, ale vyjdou až samozřejmě příští rok, protože to bude muset překládat bohužel moje osoba nejspíš a to bude chvíli trvat s ohledem na všechno, co dělám. Takže uvidíme, zatím nechci říkat přesně žádný datum, ale myslím si, že to bude dobrý. A jestli má někdo rád Junji Ita, tak sice tam nebudou asi úplně jako nechutný věci ve smyslu jako bizardní, jo? Co jako ryby, jo? Prostě, že tam chodějí žraloci po silnici a podobně. Ale minimálně detaily těch mrtvejch jsou jako hodně znepokojivý. Řeknu takhle. Jasně. A moc děkujeme i tehle za exkluzivní odhalení na Radianta si rozhodně nalákal, takže já se k něm zkusím nějak dostat jednoduchou cestou a vyzkouším, jestli by mi to sedlo. Takže toho času mě nějaká ta manga baví, tak vyzkouším, co to udělá. A tady bychom to asi mohli ukončit, už to máme přes ty nějaké dvě hodinky, takže rozhodně moc děkujeme za celý ten čas, za všechny informace, za celé tohle, bylo to super, super povídání. Poděkoval bych Ivaškovi za to, že mi tady pomáhal, aby to nebylo jenom na mě. A tímto bych se asi vlastně našimi fanoušky, posluchači, sledovači rozloučil a snad jsme vás nalákali na jak na ty strašáky, ten Radiant a na všechno ostatní, co tam dělá. Ale nemá to lepší možnost, než jít a vyzkoušet to sami za sebe, že jo? Je to tak. Tak jo, tak ještě jednou děkujeme a dějte se všichni. Ahoj, ahoj. Díky, ahoj. Ahoj.